všechny diváky skutečného života. Vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Jestli ještě nemáte, buďte tak hodní a dejte odběr YouTube kanálu Skutečný život. Nechte nám pod videem nějaký komentář a like. A já už vítám dnešního hosta Andreu Svobodovou Křešovou. Ahoj, Andrejko. Ahoj, krásný den, krásné odpoledne, krásný večer, podle toho, kdy nás posloucháte. Skvěle. Jak se máš při dnešku? Vypadáš spokojeně? Dneska se mám krásně, venku vyskakuje sluníčko, už to začíná vypadat jarně. Já jsem si i tady pro posluchače připravila takovou jarní výzdobičku. Dostala jsem spoustu krásných květin, takže se těším z toho, co nastává a co sem proudí. Skvěle, já bych se ještě chvilku pozdržel, než začnem s tématem. Já jsem vybral téma, co každý potřebuje vidět k spokojenému životu a měl jsem za to, že budem tak jako plout po takových jako doporučení z našeho osobního života, co nám hezky funguje a takhle. Nicméně tematicky mi přijde, že to bude trošku hustší pro začátek, ale určitě to potom jako naředíme. Tak začneme nejdřív tím setkáním z toho dobrého úhlu pohledu. My jsme v sobotu měli setkání. Setkali jsme se tam teď narychlo, protože ty jsi přijela až na tu druhou část vlastně toho programu, ale já jsem z toho měl opravdu fantastický pocit. Po dlouhý době se mi nechtělo ani odjíždět vlastně, ale už ten program tam se mnou, dejme tomu, nepočítal. Tak jsem odjel, ale měl jsem z toho opravdu fantastický pocit, že se tam setkali lidi, kteří nebyli hladoví po nějakých nových informacích nebo takhle, ale mám pocit, že šlo vysloveně jenom o tom setkání, prostě v tom jednom duchu. Na mě to působilo teda fantasticky. Jaký jsi měla pocit z toho setkání? Ty bylo to něčím jiný nebo stejný, jak jsi zvyklá? Já jsem byla hlavně nadšená z toho, že jsme se setkali. Že i s tebou jsem se teda mohla setkat na chvilku, ačkoliv to nebylo úplně na díl. A nesetkali jsme se spolu při hovoru na pódiu, což byla docela škoda, ale dejme tomu, my to můžeme teď napravit a můžeme si tady spolu povídat o všem, co tam zaznělo. Já se ti přiznám, že já vůbec nevím, o čem se tam mluvilo. A byla jsem tam jenom kousíček na tom pódiu a zjistila jsem, že v podstatě tam vůbec nemusím bejt. A to je na tom to nejkrásnější zjištění, že ty lidi v podstatě tam přišli, ano, kde je Andrejka, chceme ji vidět, chceme se s ní potkat, dobře, ale není to o mně, ale je to o tom, že se ty bytosti jednotlivý a ty duše, že se potkávají a že sdílejí svoje příběhy, protože my tím sdílením si otevíráme zase nějaký další svoje dvířečka a další vrstvy, které třeba sami bychom ani neodhalili a neodloupli. A v propojení s tím dalším člověkem se to najednou úplně, já tomu říkám fakt hvězdná brána, protože to se nám otvírají hvězdní brány a potkáme se s člověkem, podíváme se do očí a najednou nám úplně jako kdyby běžel nějaký film naší historie nebo zrovna řekne nějakou větu, na kterou čekáme nebo potřebujeme znát. Takže mě tam velice potěšilo to, že to vůbec nebylo o tom, že já tam budu někde stát na pódiu a vykládat nějaký moudrosti. Vůbec ne. A je to nádherný důkaz toho, že ta doba je už úplně jinde. Že se to všechno celý proměnilo a že celá ta energie toho prostoru a tyhle ty citlivé duše, co jsou shromážděny kolem zpráv z galaxie, to přesně takhle vnímají. Že už je to jenom o nás, o tom našem osobním příběhu, o tom našem vnitřním nastavení nebo ladění a řekněme vytunění toho našeho vnímání nebo spíš odstranění všech těch filtrů zkreslení, kterými máme a otevírání vědomí natolik, že přijímáme spoustu nových skutečností, které třeba v tom předchozím frekvenčním nastavení, co ta planeta byla, vůbec nemohly prorazit jako ten závoj toho nevědomí. Dokonce se ukazuje, že i spousta literatury, spousta metod nebo postupů nebo duchovních praktik už jsou neplatných, jo? Že to prostě nefunguje, že už je to teďko všechno úplně jinak a že to je skutečně o tom individuálním rozvoji a individuálním zkoumání toho, co v sobě máme, jaký schopnosti máme, jaký vůbec zázraky a dary v sobě dovedeme najít. Zkoumání toho jednak tělesného, ale hlavně toho spirituálního rozvoje. Já jsem tam byla nadšená přesně tady z toho, z té nezávislosti těch lidí, jo, protože některá vrstva
lidí stále zůstává v té závislosti, buď na informacích, nebo na něčem hmotném. A my se postupně dostáváme k tomu, že se stáváme tím čirým vědomím, tím čirým světlem a necháváme to všechno probíhat a rozkvést. Nestrkáme tam, takhle to bude a takhle to chceme a tímhle způsobem se to bude vyvíjet. A necháváme tomu takzvaně volný prostor, aby se to mohlo ukázat. A přesně v tomhle nastavení jsem vnímala to setkání na Dlabačově hotelu Pyramida, co jsme měli v sobotu 24. A ještě ke všemu byl úplněk, jako to byl ten úplňkový den. Protože ty energie předtím byly, pro mě teda nevím, jak to vnímali ostatní lidi, ale já jsem měla předtím týden 14 dní naprostý peklo, jo. Já jsem myslela, že vyskočím z kůže, takový jako nepříjemný pocity, takový, až jsem říkala, mě se snad opupinkuju, jo, všechno bylo takový pichlavý, takový jako hnusný, stísněný, jako chaos, jako všechno stlačený do jednoho. Pak jsem nakonec našla někde nějaký článek, že skutečně došlo k tomu, k té kompresi, že se všechny ty vrstvy 3D, 4D, 5D, takhle se to stlačilo dohromady, aby se to mohlo expandovat a rozdělit se to na ty jednotlivé frekvenční úrovně. A tím úplňkem úplně jakoby střih a všechno se to pročistilo, všechno se to odpojilo. A dokonce možná se odpojilo i to, co jsme třeba chtěli řešit a byla to nějaká minulost. A už to není potřeba, protože to někdo ustřichá, už to neplatí. Už je to prostě všechno jinak. A už je jenom to, co teď tvoříme a to, co bude. A nějaký ty minulosti už vůbec není potřeba jako se v tom nějak hrabat. Co ty si o tom myslíš? Mně přijde fantastický, že opravdu jsem to dřív nevnímal a bylo to tak vždycky, nebo se to opravdu změnilo. Ale za mě se opravdu stírá takový ten rozdíl mezi tím, kdo vystupuje na tom pódiu a kdo je v tom hledišti. Jo, že opravdu já jsem přesvědčený o tom, že bychom se tam klidně mohli prostě střídat na tom pódiu, prostě člověk za člověka podle toho, co by byli v tom hledišti. A bylo by to stejně hluboce smýšlející, stejně uvolněné, stejně fantastické plynutí, prostě jak kdyby tam byl v uvozovkách jako kdokoliv. Jo, že nějaká ta kvalita v nás se prostě probouzí nebo je probuzená v každém člověku. Můžu si dovolit třeba trošku i zakonspirovat, protože vlastně tu souvislost vnímám až teď, ale myslím, že ten samý den, co my jsme to setkání měli, anebo den potom zemřel Rothschild, což spousty lidí ho má, dejme tomu, jako nějakou personu nějakého zla a nějakého ovládání planety, minimálně třeba v té lidské formě a takhle. Je zvláštní, že se tyhle odchody těchto známých osobností a nějakých, já nevím, oni říkají filantropy, já myslím, že to je skoro už jako téměř taková jako razítko na někoho, kdo, na koho bych si fakt dal bacha, jestli je někdo nějaký filantrop. Ale že to je často spojený s nějakýma právě silnýma dnama, buď se to stane na slunovrát, nebo rovnodennost, nebo nějaký úplnky, nebo nějaký, a teď teda jako nechceme snad říct, že by to byla naše zásluha, jo? Že bychom s nějakým naším setkáním podíleli zase na odchodu někoho z tohohle světa, ale jak ty vnímáš třeba tuhle událost? Já mám teda pocit, že samozřejmě on bude okamžitě nahrazen někým jiným, že jo, už jako dávno se s tím asi pravděpodobně počítalo, ale přijde to pro tebe třeba nějakým způsobem jako důležitý, když tady někdo, a držme se teda té roviny, jak to vnímají často lidi, že tady někdo tady spíš jako škodil, než pomáhal pod záštitou nějaké rádoby dobročinnosti, odejde z tohohle světa, má to pro tebe nějaký význam? Já teda za prvé o téhle události vůbec nevím. Za druhé je to úplně pod moji rozlišovací schopnost, protože v současné době já mám to nastavení úplně asi v jiných rovinách, protože samozřejmě začala jsem v roce 2020-2021 tajný vesmírný programy, všechny tady tyhle ty zloduši z podzemí, tunely v dětech v tuneli, děti v tunelech. Ale tohle zpět dostanou, ale trošku taky nabízí malinko, jo, v rámci těch hulvátů. Ale ono tím, jak se to všechno vyvíjí a v podstatě vnímáš tu v podstatě nutnost těch polarit, jo, protože tohle lidstvo, jestli si bude hrát na to, že ono je to světlo a tady ten Rothschild je ta tma, tak to jsme teda hodně v pytli, protože ty polarity všechny máme v sobě. My všichni v sobě máme toho Rothschilda, dokud se z toho nevyhrabeme vnitřně, tak prostě tady ty Rothschildové budou. To je prostě zrcadlo toho, co my máme v sobě. A mě vůbec nevadí, že tady je nebo není, protože v mém vesmíru to je jinak. A
ta polarita je důležitá přesně proto, aby nám vytáhla to nejčernější, nejtemnější v nás, a tady jde o nás, tady nejde o nějakého Rothschilda, tady jde o to naše vědomí. A zase na druhou stranu existují síly, které se snaží uchvátit to naše vědomí a zkoušej, jestli už jsme na té vrstvě, kdy jsme schopni brát tu polaritu tak, že existuje, ale že ta polarita je vlastně všechno, co je v nás. A nebo jestli se necháme strhnout na nějakou stranu, zahltit se informacema. A v podstatě zase úplně stejně, jako to bylo v těch předchozích dobách, kdy jsme ještě o tom nevěděli, tak jsme se nechávali zahlcovat něčím jiným. Tak teď se necháme zahltit takzvaně nějakou alternativní skutečností. Ale pořád je to to stejné zahlcování a nemá to vůbec žádný význam pro nás to nemá žádnou výpovědní hodnotu. Pouze výpovědní hodnotu o tom, jak my to máme v sobě nastavený. Jestli my jsme schopni tady s tímhle pracovat do té míry, že ano, uznáme, že i toho Rothschilda máme v sobě, že prostě lidská povaha se vyvíjí, že úrovně lidského vědomí jsou různý, ale i s tím je potřeba počítat, protože každý ten střípek tvoří ten celek a bez toho střípku by vlastně to bylo neúplný. Nám by bylo smutno bez takového Rothschilda, kdyby tady v ten moment nebyl. Jo? A teď, když tu není, tak už ale asi nemusí být. Teď už je to asi vytvořený tak, že už ta osoba tady není. Pro někoho jiného to může být třeba symbol, já nevím, spuštění nějaký operace vojenský, že už se to čistí, to je pořád čekání na nějaký už. Jo. Takže my to už si ideálně prožíváme každou vteřinou v sobě. Už jsem pochopila tohle. Už, hele, už nedělám tady ty věci. Už dělám pravidelně tady ty věci. Nebo už to ve mně nezpůsobuje vůbec nic. Takže tohle to jsou takový krásný momenty v životě lidským, kdy se to vědomí opravdu posouvá a já to sama u sebe vidím, ten skok obrovský. Je to bolestivá cesta mnohdy, není to úplně komfortní mnohdy, ale zase to ukazuje všechny ty témata, které ještě jako se mě třeba vnitřně dotýkají nebo mě nějakým způsobem devastujou. A přitom je to zbytečný, jako když si člověk vyběhne na oběžnou dráhu nebo kousíček dál, nebo ještě kousíček dál, tak najednou zjistí, že ta podstata je ten vesmír, ta harmonie, protože všechno tady v tomhletom vesmíru má tendenci k harmonii. Všechno se to jako tlačí k té harmonii. Tady ta polarita z té druhé strany, z té neharmonie, z toho chaosu je vlastně něco, co se snaží otestovat tu harmonii, jak hodně je harmonická, nebo jak hodně má tendenci udržet pohromadě. A pokud to tam vletí a ono se to celý rozsype, no tak to není ještě úplně ono, že jo. Takže ta harmonie prostě se nějakým způsobem stabilizuje a je dobrý prostě kousíček po kousíčku si nenechávat rozbíjet ten svůj svět, protože všechno to ostatní okolo jsou jenom kulisy. To jsou kulisy pro nás, který jsme si vybrali v tom našem běhu nebo v té naší misi, aby tahle figura, a teďko ale pozor, my jsme byli vybráni jako ti nejlepší z nejlepších, že můžeme do té figury vstoupit. Takový obrovský, mocný, světelný vědomí vstoupí do takovéhle figury. A teď se tady v tom zmítá, teďko to zkoumá, jak to vůbec funguje, jestli to vůbec funguje. No a spoustu jich se sem nedostalo a teďko oni tady na nás koukají a říkají si, ukaž, tak pošli zprávy, udělej, dělej. No a my se tady v tom zmítáme, takže jako Rothschild je pro mě teďka podrozlišovací schopnost, asi to něco znamená, možná nám to někdo vysvětlí, co to znamená, ale pro mě to neznamená vlastně vůbec nic, protože vnímám spíš ty energie, že skutečně se ty energie v tom prostoru změnily, extrémně se změnily. A už tady je, furt je tam ještě cítit, já tam vnímám pořád takový to pichlavý, nepříjemný, ale ono to odeznívá, ono je to jenom zase taková hra a zkouška, jak hodně se necháme vyhodit z té rovnováhy. A ta startovní čára nebo takový to prostředí, který nám umožňuje se
projevit jako tvůrce, to je tady už rozmáchnutý úplně po celé planetě, takže nám teď vůbec nic nebrání v tom, abychom žili tu novou zemi, abychom žili ty nový životy, protože vůbec nic vám nemůže zabránit v tom. Teď jsem třeba četla nějaký nadpis, dneska v 17 hodin rozhodnou o našich životech. Já nevím, kdo a o čích životech budou rozhodovat. Vím určitě ne teda. No a to je přesně ani ono. Ani jindy. Jestli o vašich životech někdo rozhoduje, no výborně, tak si to nechte dál líbit, ale jako tyhle ty naše konkrétní individuální životy jsou jenom v našich rukou, v rukou, já nevím, nějakých třeba i neviditelných sil, jo, ale jenom ta duše se rozhoduje, jakým způsobem bude dál pokračovat a jak to bude vnímat, jak, z jakého úhlu pohledu to všecko vyhodnotí a jak komfortně či nekomfortně se v tom bude cítit. Takže výborná věc. Co ty si myslíš o Rothschildovi? Hele, já moc děkuju, protože já jsem myslel, že tohle téma nepůjde skloubit, jo, jako nějaký jako takový, dejme tomu, katastrofický scénáře nebo něco podobného s tím, co potřebujeme vidět k spokojenému životu, ale tím tvým postojem a tím tvým vnímáním to vlastně vypadá, že naopak, jako se to krásně propuje, že z toho skvětá vlastně určitá moudrost a ta praxe. U mě to vlastně vychází z toho, když se nad tím zamyslím, tak bej to několik let zpátky, pravděpodobně bych z toho měl radost, opravdu radost, protože bych byl ještě vícero v tom zastání jako toho rozdělení světa na dobrý a špatný a že tohle bych já měl vlastně za něco dobrého, že někdo špatný z tohohle světa odchází. Dneska to vnímám spíš za mě trošku jako symbolicky, jo? Právě když si uvědomím, že ten nějaký typ tady energie, která nějakým způsobem takhle vládne každému člověku, pokud již tady není zapotřebí, je dost možné, že se jich spousta lidí tohodle nutkání vlastně se setkat s tady tím typem energie, nemusí si nějak učit pracovat a asi už popasovala, že už to možná není třeba, aby to bylo třeba přítomno. Uvidíme, jo, kdo bude nějaký nástupce nebo kam to požene dál. Já si myslím, že to ani nebyla ta figurka, která by byla zase tak významná, protože byla veřejná docela. Jo, to si myslím, že nejsou ty nejdůležitější osoby tohohle typu, ale symbolicky to pro mě znamená, že třeba i já sám jsem se mohl vzdát nějaký zášti vůči nějakým lidským bytostem nebo takhle, protože když jsem to sledoval, tak jsem opravdu nepocitoval nic, žádnou radost, ani žádný smutek nebo něco takového. Naopak mě přišlo zajímavý se na něj, a to toho bych dřív asi nebyl schopný, ale koukat vysloveně jako na člověka, který tady třeba měl nějakou svoji roli nebo něco podobného. A opravdu první z věcí, co mě napadlo, je, jestli měl kolem sebe nějaký lidi, kteří ho měli třeba rádi. A jestli pro ně to opravdu bude třeba smutná zpráva. Jo, že třeba pravděpodobně měl rodinu a možná nebyl až tak šílený, co my vždycky vytahujeme nějaký informace vlastně jako na povrch a máme čistě černobílý nebo v tyhle případech spíš jenom černý, ale třeba taky měl nějaké svoje kvality a podobně. Takže tohle bylo spíš takový jako zajímavý pozorovat sám sebe, že jsem nad touhle situací vlastně takhle uvažoval, jo, že dřív bych to měl jasně jako rozdělený, skvělá zpráva, možná bych to i oslavil. A samotnému by mi to vlastně z dnešního úhlu pohledu bylo jako hloupý, jo? Proč bych tady měl slavit něčí odchod nebo takhle, já nerozumím tomu člověku, já jsem se nenarodil v jeho kůži, já nevím, čím procházel, jak byl vychovaný, co musel, nemusel, jak se rozhodoval, za jakých okolností, co já tuším vlastně, jo? O tom člověku jsem vlastně nevěděl vůbec nic, osobně jsem ho nepoznal, nikdy jsme se nesetkali, spoustu jsem o něm samozřejmě načet, nastudoval nebo takhle. To, do jaký míry může nebo nemusí být pravda, taky vlastně nejsem schopen nějakým způsobem vlastně jako rozlišovat. Něco mi tam samozřejmě smysl dávalo, něco třeba mi přišlo už trošku přitažený za vlasy a podobně. Takže jako co můžu říct, já vím, že nic nevím jako ohledně toho. Ale můžu pozorovat to, jak sám vlastně na to reaguju a to, že tohle se proměnilo a to v mém případě cítím jako osvobozující, jo? Že mě to vlastně právě nenutí do nějaký jako reakce, že to můžu čistě jenom pozorovat, možná se o tom bavit nějak jako nezaujatě, ale jako co, můj život to určitě nemění nějakým způsobem, jediný, co můžu mít pochopitelně v tom okolí, je to, co dokážu změnit uvnitř sebe a to za pozorování téhle události se vlastně stalo. Říkám, tahle reakce, kterou jsem měl, nebo ta nereakce, je evidentně jiná, než co bych měl prostě před roky. Jo, tím jsem si naprosto jistý. Jako možná bych tady naopak dělal dneska vysílání, jako pojďme to oslavit, jo, o jednoho hajzla míň. Dneska už to tak zřejmě nevidím, takže zajímavé. Já, ty jsi z toho ještě dotkla, nebo dohovoř, já se zeptám pak, promiň. Budeš si to pamatovat. Mě jenom fascinuje, jak dokonale je ten plán toho probouzení lidstva sestrojen. Jo. Ono, když se podíváme zpátky, jenom
na to období, kdy my vědomně už to začínáme vnímat a potom se podíváme ještě dál do historie, kdy už se nějaký ty světýlka a takový ty záblesky toho probouzení vědomí ukazovaly třeba v historii, a ono je to třeba i staletí zpátky, jo, že tam byly vyloženě osvícené osoby, které přinesly něco hodně nového, aby těm lidem třeba zablesklo. Teď se mluví, jak se odhaluje ta historie v těch různých časových liních, že i tady byly různé civilizace, které třeba po 200 letech smetly z povrchu zemského a zase byly nové civilizace. Ono, jak tady běží různých variant té naší historie, tak je velice zajímavý sledovat, jak geniálně je ten plán sestrojen. On je sestrojen, v podstatě i atentát na Kennedyho má několik variant, tím, jak se to zpětně různě upravovalo a tím, jak my upravujeme to naše vědomí, tak potom ta historie už zase je trošičku jiná, protože v té fázi, ve které jsme se posunuli, už to bylo minule jinak, protože jsme se dostali do téhle fáze. No prostě je to takovej změť, taková zamotanice všech těch budoucích, přítomných, minulých dějů, protože oni jsou všechny najednou a ono se to všechno vaří vlastně v jedné kouli a takhle to tam kmitá a klokotá a všechno to dohromady souzní jak se stovky tisíc let zpátky, tak stovky tisíc let dopředu a ono potom, když se dostaneš do určitý vrstvy vnímání toho světa, tak to najednou vidíš jako jedno, jo? Jako vlastně jeden veliký celek, který nějakým způsobem proměňuje jenom tu polaritu, že ono se to jenom přesouvá ta polarita, že chvilku je to lidstvo jakože v temnotě a chvilku má osvícení a potom zase je to různě, ale je to jenom o vývoji našeho vědomí. A teď, když se vemu tu tříletou, čtyřletou cestu toho našeho vývoje vědomí zpátky, tak čím jsme začali? Těmi nejhrubějšími událostmi, nějakou, já nevím, podvodem ve volbách, potom ty hrozný věci, co se dějou prostě po planetě a únosy a nevím co. A teďko se to postupně zjemňuje, protože my už vlastně tuhle vrstvu jsme v sobě zpracovali, víme, že to existuje, ale už to nepotřebujeme dál řešit. Prostě to takhle bylo, takhle to je a tahle vrstva už je v nás nějakým způsobem rozšrotovaná, rozemletá a rozptýlená do té harmonie, zase do té jednoty, protože to jsou jenom polarity určitý jednoty. No a každou nějakou periodu vysvitne nebo zazní nějaký signál, který zase na sebe napoutá další úrovně vědomí lidí, jo, že v té minulosti třeba jenom lidi, kteří fakt měli otevřenou hlavu, tak je to tam přitáhlo a oni začali pracovat a nějakým způsobem ty fakta zpracovávat a v sobě to nějakým způsobem rozprostírat, tak aby s tím mohli žít dál vůbec, jo, aby nepověsili na prvním stromě z toho, co vlastně existovalo. No ale teďko jsou další a další události a takhle to na sebe nabaluje a vlastně se rozsvěcejí žárovky lidí v hlavách lidí podle těch vrstev, podle těch úrovní vědomí a vlastně takhle postupně všichni stoupáme a je to proces našeho kolektivu. Takže někdo slyší na Rothschilda, někdo slyšel na Alžbětu, někdo slyšel na podvod v volbách a mezi tím máme x stupínků toho zpracování a toho pochodu k sobě dovnitř, protože nakonec zjistíme, až se osekáme od všeho toho balastu, který v podstatě nám neslouží, který slouží jenom k tomu, jako máme žíci, aby jsme se nakrmili, tak tohle to je jenom takovej nástroj, který do nás nakupí vícero energie pro rozáření té duše nebo toho bytí. Protože to bytí jsme nechali nějakým způsobem uchlácholit, pohasnout, zabalit do různých igelitových fólií a různých dalších obalových materiálů, takže už není vidět, že vevnitř třeba ta žárovka svítí. No, takže máme různý nástroje, které pomalu, ale intenzivně pomáhají té duši nebo tomu světlu v nás nabývat na síle, tak aby samo začalo zářit a tvořit, že už nepotřebuje
potom ten zdroj zvenčí, ale už je schopno si to všecko obstarat samo. Takže tady tyhle ty informace nebo ty zprávičky jsou důležité zase pro určitou vrstvu lidí, pro určitý typ nebo frekvenční naladění lidí, že zase je to třeba nějakým způsobem zkamení, oni začnou přemýšlet, něco s tím udělají a třeba se zase posunou o kousíček dál, anebo ne, anebo je to prostě stáhne úplně někam jinam. Ale mě zaujalo jenom teď taková úvaha vlastně k tomu, co hovoří, se na to možná podívat z toho úhlu pohledu, jo, čistě z toho úhlu pohledu, že vlastně vytvářím realitu, v který žiji. A pokud já dneska jsem ochoten třeba vnímat i lidi tohodle typu nebo nějaký události, které můžou někomu připadat jakoby extrémní, i skrz nějaký soucit třeba, jo, ne uměle naučený, ale nějaký takový, jako který jsem tam vlastně, který jsem tam objevil, který jsem ani netušil, že ho můžu nějakým takovýmhle, ať už událostem nebo lidem vlastně jako mít. Není to to, co ve skutečnosti mění i dokonce tu minulost, pochopitelně. To znamená, že jako já, kdybych zemřel v situaci před třema rokama, tak odcházím ze světa, který je daleko více nespravedlivý, než svět, který bych opouštěl v dnešní době. Přesně. Jo, a změnil jsem se já, nebo se změnila doba, protože mám pocit, že se mohla změnit opravdu i ta minulost. To znamená, že dříve třeba jsem nebyl schopen ho vnímat, dříve to nebylo možné v tomto prostoru vnímat některé bytosti třeba, ať už lidsky, anebo s nějakýma jako i jinýma jako vlastnostma, než takový, který jsem jim vlastně sám přisuzoval. Jo, že to může být důkaz i té změny opravdu, jako, že třeba ty vrstvy, které se posunul někam jinam, anebo i kolektivně prostě tohle jako téma může být něco, co třeba opravdu procházíme a zvládáme nějaký typy těch kolektivních zkoušek, o kterých taky bezmála víme prd, jako, jo, tak nějak se toho můžeme dotýkat, nebo se o tom tak jako filozoficky rozprávit, ale fakticky, jako, kdo nám na tohle dá jasný odpovědi, že, v rámci nějaký kvantové fyziky nebo něco takového, co vůbec je možný v rámci individuálního vnímání. Ale přijde mi tam vlastně určitá ta možnost toho, že tahle realita by vlastně na dnešní dobu pro mě je taková, jaký vlastně vnímám. Jo? Před několika lety byla prostě jiná, protože jsem ji tehdy vnímal tímto způsobem. A otázkou je, jakou realitu budeme prožívat a vnímat třeba za 5, za 10 let, jo? Pokud budeme ochotni se držet toho progresu nějakého. A teď si představ, jak mocnej tvůrce vlastně seš, jo? Ty jenom tím, že změníš úhel pohledu, změníš úplně všechno, co bylo vzadu. Ty jenom tím, že vlastně si sám v sobě zpracuješ nějaký téma a ono to je třeba mezilidský vztahy nebo partnerský vztahy. Něco si zpracuješ a najednou vidíš, že ten partner nebyl třeba, jo, protože to vidíš z jiného úhlu pohledu. Vidíš to z pohledu jeho nebo z pohledu toho, co jemu se všechno stalo. Protože my tím, jak otvíráme vědomí, tak tam dáváme všechny ty další možnosti a všechny ty úhly pohledu, který jsme dřív měli jenom takhle zaseklý v sobě. Ale my tam najednou dáváme úhly pohledu všech těch bytostí, který kolem nás se nacházejí v celém tom spektru. My si uvědomujeme, že jsme všichni propojení, že vlastně to, co prožívá tamhle, já nevím, teďka nechci furt brát do houby toho Rothschilda, jo? Ale to, co prožívá Rothschild, zdali něco prožívá, zdali to je vůbec nějaká osoba. Mně tohle to připadá jenom opravdu jako takový ty naplánovaný figurky v nějakém animovaném filmu, který ti jenom tam ukazujou jako archetypální nějaký vlastnosti nebo něco, co vlastně je dávným traumatem toho lidstva a má se to nějak zrecyklovat, nějakým způsobem se toho zbavit, rozpustit to a dát to pryč, aby to lidstvo se mohlo posunout dál, protože my jako lidstvo si neseme obrovské množství traumat, ale tím, jak to krásně do sebe integrujeme, jak krásně každou takovou jednotlivost, a toho je za den milion, tak my tím vlastně přetváříme tu naší minulost, čímž okamžitě úplně kvantovým skokem děláme tu budoucnost, která je sice odteď, ale třeba bude zítra. A je to tak nádherný sledovat, je to úplně neuvěřitelný, jakým způsobem my se učíme a zjišťujeme, co všechno dovedeme, co vlastně ta mysl lidská dovede udělat s celým tím vesmírem, dá se říct. A je to jenom na nás, že jo? Jenom my sami to máme pod kontrolou. Ale je to jeden z nejtěžších bodů, který si v životě pamatuju. A to bylo vlastně, když jsem asi opouštěl tu roli pravděpodobně té oběti v takovém tom extrému. A to bylo prostě se podívat opravdu na svůj život v minulosti a zrekapitulovat ho. Jo? A připustit si, že za to všechno jsem si mohl já sám.
což bylo ale enormní množství prostě všech možných hrůz, co tě vlastně jako napadne. Vím, tak, že to bylo neskutečně těžké jakoby v tu chvíli, ale současně to bylo nejvíc osvobozující, co mě kdy v životě potkalo. Protože tak, v ten moment jsem si mohl říct, pokud jsem to já stvořil, a je jedno, jak je to hrozný, ale je to velký, tak můžu stejně tak velké věci vytvářet, ale v opačném pólu, tak jak já si vlastně budu volit. Jo, a opravdu od té doby jsem začal a už asi nikdy se mi to jako nevrátilo zpátky, že bych na to jako zapomněl. Víš, ten bod byl pro mě tak intenzivní, že od té doby jsem si řekl, wow, to není hrozný, ale to je fantastický, co jsem vytvořil, i když to bylo něco strašného, protože teď to můžu vytvářet podle vlastních jako představ, nebo tak, jak já sám chci, v podstatě svobodně, by se dalo říct, jo, jako bych do té doby tvořil totálně nevědomě, jo, proto to bylo takový, jaký to bylo, a celou tu dobu jsem to prožil, proto abych si uvědomil jenom, že to tvořím, že to bylo vlastně jakoby tou zkušeností, a potom takový nějaký jako nálepky toho, jestli to bylo dobře nebo špatně, vlastně jsou liché, jo? Protože tam šlo k tomu uvědomění nebo k tomu poznání, ano, to vedlo. Ano. Někdo to potřeboval přes tvrdší lekce, někdo přes nějaký lehčí. Takže tohle bylo velice zajímavé, jo? Že na jednu stranu je to něco, co nás absolutně osvobozuje, současně je to ale možná to nejtěžší, co si potřebujeme přiznat. Víš, že to je vlastně jako ruku v ruce. Přesně možná, jak se říká, tam. A jak je to geniální, ale to potom najednou úplně s otevřenou pusou stojíš a říkáš si, to je tak geniální. Já kdybych vynechala jednu jedinou kapitolu, jeden jediný den ve svém životě, nejsem tady v té formě, v jaký jsem. A třeba nemám takhle spokojený naladění, nebo můžu mít spokojenější, já nevím. Ale prostě je to tak geniálně propracovaný plán. A vlastně smyslem teď mých současných vysílání je přivést lidi přesně tady k tomu stylu uvažování. Aby zpracovali a aby si všímali těch detailů ve svém vlastním životě a neřešili životy někoho jiného, neřešili prostě nějaký informace, které se na ně hrnou a jenom jim zalepujou a berou jim ten prostor pro ně samotný, protože tady jde. A říkalo se to hned na začátku, nerozuměla jsem tomu. Je to válka o vědomí lidstva. A my skutečně si o to svoje vědomí musíme lehce zabojovat tím, že řekneme ne, že uděláme tady tu ohrádku a tady do téhle ohrádky prostě tady tyhle informace nepustím, protože já je tam nepotřebuju, protože já už ty informace dávno vím a už vůbec se s nima nechci zabývat. A mě třeba to, co jsi řekl, mě naučili už před mnoha lety, mnoha, kolik mi je, hodně, takže mnoha desítkama let, mě to naučila moje dcera, když byla malinká. Ona, já jsem třeba měla tendenci, jako zkraje ta matka, co všechno dělá podle těch knížek, když máš první dítě, prostě nevíš, jako jo, ono to vůbec nefunguje podle těch učebnic, nebo nedělá to přesně v tolik hodin ty věci, co tam píšou, že to má dělat. A tak jsem měla třeba tendenci občas potrestat, jako dát jí nějaký jako trest, když něco, ale to byly blbosti, jo, dneska prostě bych se tomu zasmála, šli bychom si hrát, ale prostě tenkrát to takhle bylo. Jiný frekvenční naladění, jiná prostě realita. A já kdykoliv jsem prostě dala trest, říkám, hele, budeš třeba tady přebírat tyhle kostičky a uklidíš si to tak a rozstřídíš si to krásně. Ona ti z každý takový situace, nebo se mi něco třeba nedovolila, z každý ty situace udělala výhodu. Prostě nakonec, a to stejný, jsem zkoušela na toho muže, který vlastně mi připomínal. Oni byli úplně stejný. Jo. A jsem říkala, tak a teď vám dám trest a takhle to bude. Oni z každý té blbosti udělali 100% výhodu, že jenom já jsem tam stála jako trdlo. Byla jsem jenom naštvaná, protože oni si to bezvadně užívali. Oni prostě se na to podívali z jiného úhlu pohledu a celou tu situaci převrátili ve svůj prospěch. A to je přesně to, co se od nás chce. Protože tady není nic dobře, nic špatně. Tady je jenom naše vnímání celé té situace. Takže my, když to celý obrátíme ve svůj prospěch, trošku ustoupíme od nějakého toho ega, zapracujeme tam na sobě na různý programy, já nevím, co nám všechno, ne, tam nepůjdu a tohle to neřeknu a tamhle tomu se neomluvím a s tímhle bavit se nebudu a ten je pod mojí úroveň. Tohle to, když dáme pryč, tak najednou zjistíme, že to všechno je velký lunapark, že to je prostě bobrovská jízda, že to je prdel prostě, že si můžem dělat v podstatě,
co se nám zlíbí a zároveň nás to bude bavit. Je to úplně skvostní. A tohle to mě ukázali tenkrát, když jsem říkala, no kdo tady je potrestaný? Já. Proč jsem potrestaná? Protože jsem je chtěla potrestat. No, jako dává to smysl? Nedává. Takže jenom úhel pohledu. Na tu chvilku jsem si tě opravdu ale představil, jako tu mace chustý popelky, jak jsi zmínila, no. Že si nechávala dceru něco přebírat, tak jsem myslel, že fakt hrách na čočku, víš. Mě nic nenapadlo, žádný tresty, ale, protože já nemám ráda fyzický tresty, nic, na druhou stranu z toho úhlu pohledu vlastně to bylo pro tu popelku tím požehnáním, že jo? Protože pak si jí mohli všimnout ty zvířátka, pak jí mohl někdo začít vlastně pomáhat. No, proto ona byla vlastně v těch situacích. Ano. A jak je těžký člověk, který chce někoho potrestat a on to snad nedej bože bere jako výhodu nebo hru? Kdo tím je potrestán? Zase jenom no, my, přesně, že jo? No přesně, trestatel. A tohle to je přesně, co musíme udělat my jako lidstvo vůči tomu, jak furt někde někdo křičí tohodle a vyměnit a bude to zase jiný. Ne, tady vyměnit software, protože bez toho se to bude furt zrcadlit dokola. A myslím si, že to spoustu lidí chápe, protože oni jsou teď zahlcený. Oni už teďka říkají, tamhle ten vysílá. Jako když jsme začínali, že jo, kolik lidí takhle hodně vysílalo. Teďko mi říká, Andrejko, já už ty tvoje pořady nestíhám a tamhle ten vysílá. Oni jsou zahlcený. Oni prostě úplně mají takhle to mají nad hlavou a pak jsou z toho nemocný, pak nevědí, jestli mají běžet tamhle k Lebenhartovi, nebo tamhle k tomu, a nebo se léčit u tamhle Jardy na nějaký škole skutečného života. Prostě vůbec nevědějí nic. A dokud oni nepadnou prostě pod tou tíhou všech těch informací a neřeknou, já už nemůžu, tak do té doby prostě se jim to bude dít. Do té doby bude takzvaně ta vláda, něco. Hele, když jdeš ráno na záchod, když si jdeš vyčistit zuby, když jdeš, já nevím, do auta, něco někam zařídit, vláda dělá ti tam něco? Jako přemýšlíš vůbec o tom? Já je vůbec neznám jménem, já vůbec nevím, co to je. A tohleto, dokud na to nepřijdou všichni ty lidi a neodvrátí se k sobě a nezačnou tvořit to svoje mezi sebou, ty komunity, to sdílení, to vytváření těch velice mocných a silných svazků, který máme, jak to měli Slovani. 60, 80 lidí dohromady prostě žilo, vychovávali děti společně, dělali věci. Nikdo nebyl sám, nikdo se necítil opuštěný, každý měl vždycky nějakou radu, inspiraci, něco. Teďko jsou ty rodiče vystresovaný, rodiny vystresovaný, stařečkové vystresovaný, protože jsou sami opuštěný, nikdo jim neporadí, teď se na ně hrnou ty informace. Tohle se musí změnit, tady se to musí změnit, jinak to nepůjde. Je tady otázka od Mariky, jestli bude nějaký záznam z toho setkání, co jsme měli v Praze. Já osobně jsem tam nevnímal přítomnost nějakých kamer nebo takhle, takže já si myslím, že asi ne. Bylo tam něco? My jsme to odpískali, ty záznamy, tady z toho setkání, protože zaprvé to organizoval Slaměný pes a tam nevím, jak je to s autorskýma právama a vůbec, jo, tam byli ty hudebníci a tohle. A za druhé, mně to přijde i takový docela fér vůči těm lidem, kteří tam přijdou fyzicky, že si můžeme říct i věci, které třeba na kameru nebo do toho veřejného prostoru nechceme říkat, pokud to nejsou jako nějaké vědecké přednášky, které třeba máme na jiných těch setkáních. A já jsem tam byla moc ráda, že tam ty kamery nejsou, protože, a o to si přišel, Jaroslave, protože já jsem tam zahovořila, sice krátce, ale velmi úderně, až za mnou chodili hoši, chlapi, a říkali, ty jsi tak statečná, že jsi to takhle řekla. Já jsem tam totiž mluvila o situaci, kterou řeším já teďko konkrétně fyzicky a kterou mi připomněla moje kamarádka, se kterou jsem vysílala, Renatka Kudláčová, na kterou tímto vzpomínám tiše s láskou. Ona zemřela. Před 14 dny zemřela. A my jsme spolu vysílali právě o nemoci, která ji navštívila. A bylo to v návaznosti na výrok Jaroslava Duška o tom, že vlastně si tu nemoc pozýváme sami k sobě a že si za to můžeme sami. Že ta nemoc není zlá. Že ta nemoc nám přišla něco říct. A Renata o tom tam vyprávěla o tom. Vyprávěla a měla nastartováno na to, že jako to bude řešit. Že jako tu nemoc pochopila a že ji vyřeší. Jenomže potom, když jsem si zpětně poslouchala všechny ty její hlasové zprávy a je to u spousty lidí, spousta lidí třeba v hlavě
tuší, dovede to dát i do slov, dokonce se i kvůli tomu rozpláče, proč ta nemoc za nima přišla. Naprosto přesně to vědí, kdy přestali poslouchat svoje vlastní tělo, svoje vlastní emoce, přestali řešit vztahy a tak se jim to zabordelilo všechno, že se před nima vynořila, já tady budu mluvit slušně, tam jsem používala úplně jiný výrazy, vynořila hradba odpadu, se kterou oni už v ten moment, kdy už je ta nemoc, už je fakt důrazná, když už jim říká, hele, tak takhle fakt ne. Pokud neudělají ten chirurgický řez, ne uvnitř svého těla, ale uvnitř své mysli a nezbavějí se okamžitě všeho, co vedlo k tomu stavu, ve kterém jsou, tak je to přemůže. Ale protože my máme to musím, tady mám zodpovědnost, tamhle mám zodpovědnost, je to zejména u těch žen, ty ženy to zejména mají, protože neřeknou ne, nebo se chtějí zavděčit, nebo chtějí, aby ta rodina byla v pořádku, sloužej do posledního dechu, určitě to znáš ze svého okolí, ty maminky pečou, vařej, žehlejou, vůbec na sebe nemyslej, jsou utahaný, urvaný, stejně se furt usmívají, jsou milý manželky, tamhle děti, jo, všechno, vnoučata. A jakmile odchovají děti, hned jim děti jejich nandají vnoučata, takže oni vlastně jsou furt v tom jednom kole. A ta matka, ta žena, ta prostě nemá čas pro sebe. A na ní je nakupeno tolik, teď ještě má povětšinou nějakého parazitálního muže, který s tím ale absolutně nepomůže, který ještě přiloží a řekne, jaká je kráva a jak je úplně nemožná. A podívej se na sebe, jak vypadáš a jak jsi úplně utáhaná a tohleto. A tohle to všecko dohromady vytvoří takovej balvan, že prostě ta žena si sama s tím už neporadí a ta nemoc jí normálně převálcuje. A já když si teďko poslouchám zpětně ten Renatky život, tak ona to tam věděla, ona plakala, ona prostě věděla, co má změnit. Ale tenhle ten chirurgický řez povětšinou umějí udělat spíš chlapy, protože ty vazby nemají tak silný. My máme ty zodpovědnosti za ty děti. Máme tam ty programy, že jako ty děti musíme dotáhnout až do hrobu, jo? Že prostě to povlekneme až buvíkám a s celých silima jejich rodinama a se snachama a se všema těma dalšíma příbuznýma. A to ještě odchováváme rodiče, manžela a já nevím co a ty taky uložíme do hrobu a prostě všecky musíme obstarat. A tady tahle ta záležitost, kdy se a tady tenhle ten věk, ve kterým jsem teď já, to je ta polovina života, pokud se dožiju asi 110 let, tak prostě jsem v půlce života. Tělo zpomaluje veškerý ty očistné procesy. Už je tam cosi nastřádáno. Pokud se to neodstřádá, já třeba teď jsem byla na měření, takže mám játra chycený úplně v červených číslech, ledviny už začínají haprovat, protože těm játrům se snaží pomoct, ale nedávají to. Jo, takže takhle se to pomalu vytváří, takhle to pomalu se stupňuje, no a za 10-15 let už je to tutovka. No, takže pokud se včas v ten moment, kdy si to minimálně uvědomíme, nebo kdy minimálně tady cítíme, že to úplně není v pohodě, my to cítíme celý život, jako v podstatě, kdy ta ženská skočí do manželství, tak je konec, jo. Takže je konec s vlastní osobností, s jakýmakoliv plánama. No, takže důležitý je udělat ten střih, zbavit se těch programů v hlavě, že musím, že mám zodpovědnost, co by tomu řekli lidi, co by tomu řekli všichni ostatní a nenechat se, pokud nechci teda, jo, pokud chci se nechat převálcovat tou nemocí, pokud chci prostě prožívat ty hrůzy bez vlasů a různý ty zvracení a tohleto z těch různých pokusů té klasické medicíny na člověku, tak jako jo, to úplně každému podle jeho gusta, ale pokud to nechci, tak já musím začít hned. A já jsem tam byla v takovém stavu, protože jsem těsně po té nemoci jsem ti říkala, že budu dneska drůpy, že nebudu mluvit, že budu prostě chraptět. Já jsem si nasadila antibiotika. Přestala jsem se trýznit po 3 týdnech bolestí, chrlení. Já jsem 14 dní nespala, protože jsem celou noc kašlala, ale celou kompletně. A potom přes den musíš dělat různý věci, že jo, úkony a tak. A zase, a zase noc, a zase. Takže spánková deprivace jak svině.
Takže já jsem si nasadila antibiotika a byla jsem tam v takovém tom nalomeném stavu, kdy už můžeš stát z postele, ale pořád ještě to není úplně ono, takže ta aura ještě je taková jako hodně děravá a nemáš takový ten protektivní obal. Ale o mě se tam starali chlapci, proto mě mrzelo, že jsi mi odešel, protože jsem chtěla, aby si tam se mnou taky byl. Já se teďka léčím takovou tou pozitivní mužskou energií, jo, která je vyloženě příznivá pro ten můj další rozvoj, protože jsem toho moc jako za ten život pěknýho neviděla. A takže já jsem tam byla v takovém nalomeném stavu a říkám, já už nechci být bojovník. Já už nechci být prostě v plný polní, opásaná trhavinou, granátama, jako vleknout ty vagóny uhlí, skládat, stavět, jo, tahat to, dělat mámu, tátu, dělat chlapský věci místo prostě muže, který by tady stál a makal a využíval tu svoji sílu, tu svoji tvořivost. Nechci to dělat, já už chci být jenom princezna. A teďka ty chlapi na to tak krásně reagovali, jo. Takže tam byl Vladimír s bubínkama štěstí, tak ten se tam o mě staral. Mě zrovna se skřípli záda, jak on mě namasíroval tím bubínkem, dal mi ho na záda, zněl tam těma frekvencema, já jsem vstala, srna brna, prostě najednou to bylo pryč. Limonádu mi přines, tamhle ten muž mi zase pohlídal tohle, jo, odnosil věci, krásný. Takovejhle život chci žít. Takže tohle to je přesně ten zlom. Takže kdy jsem vypadl. Co? Jsem vypadl včas. Já jsem si s tebou chtěla jenom povídat. Já bych tě nezapřáhla do tady to. Ale oni to dělají rádi. Teď oni jsou rádi po boku ženy a podržej tašku nebo ale řekni něco moudrýho. To už je zaště jako s tím guru, jako že budeš sedět jenom v tom trůně a teď kolem toho budou poskakovat ty muži. Jeden tě bude omývat, jeden tě bude masírovat nohy. Ale když ženy takhle mají bejt, se podívej, co děláš kolem Verči. Ta Verča přece je krásná a má prostě tu svoji auru a ten muž jí pomáhá a ona zase pomáhá tomu muži, aby měl hezky na sobě, že jo, napapanej, všecko, takhle vzájemně to dělaj. Ale ve chvíli, kdy to vlekne jenom ta žena, ta Renatka to takhle doma měla, jo, ta prostě dělala všechno. A spoustu žen to takhle má a spoustu žen, jestli tam v komentářích píšou, tak ti to tam odpřisáhnou, že to takhle je, že prostě ty životy vlastně odevzdali a jednoho dne se jim to právě vrátí tady touhle nemocí. A já si myslím, že to je ten moment, kdy my máme tu možnost, my jsme dostali ten dar, že si to můžeme uvědomit a že s tím můžeme včas začít něco dělat. A máme spoustu už znalostí a vědomostí o tom, jak to tělo funguje, jak mu pomoct, jak ty játra očistit, jak ty ledviny očistit, jak spolupracovat. To nemusí být jenom o chlapech, teď si můžou pomáhat holky spolu. To vůbec nemusí být o chlapech. Já třeba kolem sebe mám jenom ženy, teď je to hezký, jako každá něco umí, každá, jo, my třeba některá i ráda staví domy a skládá uhlí, jo, proč ne? Já taky mám ráda těžkou práci, ale nemusím to dělat furt, nemusím prostě jenom dřít. Tohle to jsou právě takový programy, kterých se krásně zbavujeme a to prostředí nám tomu pomáhá. A jsem šťastná, že spoustu lidí to chápe, protože si tím prodlouží si tím život. A vlastně umožní si, že může tvořit, že může dělat najednou věci, které celý život nedělali, protože se zbavějí toho, že musí a že jsou někomu zodpovědní a že se to od nich čeká a že ty, co by tomu řekli lidi, no to ať si to řeknou. Ať si to všechno mezi sebou řeknou. No, já bych to rád jako osvětlil, já jsem se tebou neutek, tam nastala vlastně taková situace, která byla na jednu stranu zvláštní, protože byla nezvyklá, ale na druhou stranu vlastně byla právě proto taková přirozenější. A to bylo, že tam vlastně nebyl v úvozovkách daný nějaký program, jakoby. Jo? Tam byl nějaký jako plus, minus takový jako nástřel, ale kdo vlastně na tom pódiu bude, v jaký časy a takhle vlastně nebylo vůbec dáno. A bylo to za mě fantastický, protože já jsem vlastně ani neviděl, s kým se tam potkám na tom pódiu, což bylo pro mě velice zajímavý, že najednou tam byli jakoby lidi, který jsem neznal. Úplně cizí, veď, pro tebe. O to jsem, no, byl, ty je o to jsem byl zvědavější vlastně. A bylo to moc zajímavý. Na druhou stranu se asi můžeme bavit o tom, že ty si zase propásla ten program, co jsem tam měl jako já, víš, jakoby ty moje moudrá slova, protože já jsem tam mimo jiné řešil průjem a podobné věci, takže si jako hodně přišla. Jo. No, jak bychom se sešli, já jsem zase používala hovna, no, tak jako, no, to bychom byli dvojka. Hele, i téma smrti jsme tam měli, takže bychom to jako předpřipravili. Vy jste jenom si tu smetanu samozřejmě, jo, jako my už jsme tu práci za vás oddělali v podstatě.
tím, že jsme tam takhle jako naladili. Protože jste prostě muži, máte sílu, máte vizionářské schopnosti. Tohle to je prostě vaše parketa. A my jsme ty, co tam vytvářejí takový to krásný prostředí, takový na vozdobu jenom. Já jsem tam jenom plula na vozdobu. Já jsem hodně otevřený jako v jakýkoliv informacech nebo takhle. Ale je pravda, co musím přiznat, že pokud jsem někde a je to zaznamenáváno na kameru, tak občas se přistihnu, že volím slovo jiné. Nebo něco přeskočím. Nebo prostě jdu do jiného tématu, jo, protože vím, že by to jako nemuselo být úplně jako dobrý nápad. Za prvý, v tom sále, nebo při tom osobním setkání se tak jako naladíš na to, kdo, dejme tomu, má nějaký typy omezení nebo takhle. Ano. Na tom, když to jde veřejně prostě potom do toho světa na tom internetu, tak to tolik jako neošéfuješ. Jo? Můžeš fakt říct něco, co si možná až příliš často někdo vysvětlí trošku jiným způsobem, než by jako by mohlo. Je to takový jako... No, asi tak, no. Je to tam cítit prostě, že jako opravdu, když to je takhle veřejný, je to malinko o něčem jiném. Neříkám, že bychom cenzurovali, nebo tohle, to určitě ne, ale takhle osobně člověk se i víc uvolní, má možnost opravdu jako reagovat vysloveně na tu energii těch lidí, takže oni velice často i určujou ty témata vlastně, jak přijdou naladěný, co je případně trápí, to takhle online není úplně jako možné. Takže trošku jiné to pochopitelně je, co si budeme osobní setkání, že? No a co jsi tam vyprávěl, tak mi to řekni. Je, prosím tě, my jsme to měli zajímavý, Elišce bylo zlé, ona zvracela a měla průjem a vzali jsme jí doktorovi, kde jí dělali výtěr a necháváme jako přijít výsledky toho výtěru, protože tam bylo podezření nějakou salmonelu nebo něco takovýhleho. A ona říkala, že by si přála, abych si ten průjem vzal já, jako aby ona neměla ho, jo. A já jsem měl právě den před touhle akcí, že jo, a říkám, tyjo, jako pro svůj sedu bych udělal cokoliv, ale není úplně vhodné v tomhle stavu jezdit na nějakou besedu, nebo něco takového, kdybych to teda měl jako ona, takže jsem sám byl i o tvorbě reality, jakože z jednu stranu uděláme pro to dítě cokoliv, na druhou stranu jsem rád, že i její materializování je ještě pozdrženo nějakou dobou, jakože rovnou, že si nepřeje, že to tak jako není, víš, jako, že by mi to tam jako rovnou poslala, takže tohle jsem byl rád, byl takový jako taková vykopávka v úvozovkách jakoby toho tématu, co nás vlastně pořadatel tam jako podpořil, aby jsme sdíleli to, co je pro nás nejaktuálnější. A moje nejaktuálnější první věta, která tam zazněla, bylo nemám průjem. To je pro mě aktuální téma. Nemám ho. Jo, je to dobré. To bylo zatím. Téma, zatím vlastně ho nemám. Až přijedu domů, vlastně tak už to na sebe vemu. Přesně tak. Ale ty jsi to vlastně řekla úplně přesně. Takže bylo to jenom odloženo v podstatě. Hele, funguje to tak, že člověk může na sebe vzít nemoc toho druhého, aby mu pozdržel nebo ulevil, jo? 100%. Mně se to asi totiž stalo. No, tohle bylo hodně zajímavé, co si pamatuju. Hele, to je opravdu už spousty let zpátky. A já jsem se v té době hodně jakoby věnoval aktivně nějakému léčení a podobným věcem. Myslím, že jsem byl v takové té fázi toho objevování a zdokonalování. To znamená, že to jako opravdu většinou trénuješ na těch blízkých a podobně. Dcera měla nemoc, hele, nějakou vysokou horečku, jestli si dobře pamatuju. A už asi 3 dny nespala. Jo, opravdu jakože, že už i Verča, která na tu dobu jako, hele, dělej si, co chceš, ale moc hezky neotravu, tak jako bys taky mohl jí pomoct, ne? Snad, jako když se tomuhle jako věnuješ. Jo, říkám, tak já to teda zkusím. A opravdu jsme leželi v posteli, my jsme spali dlouho, jakoby všichni v jedný, jo, Eliška spala dlouhou dobu vlastně jakoby s náma normálně v té posteli, protože tam prostě chtěla, nám to nevadilo, nebo něco takového. A spala mezi náma, nebo spala takhle, brečela právě, jo, a nějaký vysoký horečky a tohle. A já jsem si prostě zavřel ty oči, tak jsem se prodýchal, připravoval jsem se vlastně jako na to, že ji budu nějakým způsobem energeticky vlastně jako by léčit, nebo pomáhat. A přesně v tu chvíli, než jsem z toho srdce jí chtěl posílat tu energii a takhle, tak najednou přestala brečet. A já jsem se na ní otočil a ona opravdu s těma uplakanýma očima se na mě jenom usmála. A já jsem úplně cítil, jak kdyby mi sdělila prostě, nech mě bejt, jako. Já vím, proč to nám. Víš, takový to jako, co do toho zasahuju v podstatě, jako když tomu vůbec nerozumím. A mně to prostě v tu chvíli došlo. Takže jsem jí neléčil, takže jsem jí nepomáhal žádným způsobem. Asi jsem se přeladil na to, že jsem důvěřoval, že se uzdraví sama a ví dobře, čím si prochází a je k tomu nějaký důvod, který mu třeba nerozumím a takhle. A druhý den zdravá byla, ale bez jakýkoliv mýho typu zásahu. Takže tohle určitě funguje.
A třeba nevědomě jsem to hodně dělal, když jsem dělal konzultace, nebo jsem někde čistil nějaký prostor, nebo odváděl nějaký jako opravdu jako hnusný entity a podobné věci. Velice často jsem si přivez nějaký bonus domů a tam až jsem se toho třeba zbavoval. Třeba jednu dobu, co Verča měla daleko intenzivnější a přirozenější vnímání než já, tak já jsem dělal konzultace doma, jo, já jsem neměl na to určený prostor, že lidi prostě jezdili ke mně domů a já jsem prostě 2 hodiny, 3 hodiny s nima trávil u nás třeba v obejváku a Verča byla vlastně u tchýně s Eliškou v tu dobu a snažil jsem se ten prostor vždycky vyčistit, jakoby potom se zjistilo, ale nikdy to nešlo jako úplně a skutečně to po každý odnesla dcera. Jak oni jsou takhle jako vnímaví, tak hele, to, když už to bylo po čtvrtý po sobě, že po každý konzultaci, co oni se vrátili domů, jak se Elišce něco stalo, ať už stoupla na hřebík, nebo onemocněla, nebo tyhle věci, tak jsem řekl, že tohle prostě doma za žádných okolností dělat nebudu, na což samozřejmě Verča apelovala zpočátku rovnou, jako jo, tohle si dělej někde jinde a ne doma, že jo, když tam prostě trávíme ten čas, protože na mě se to neodráželo, já už jsem tu imunitu nějakým způsobem měl, ale ty lidi to jako odnášeli, takže velice často, nebo jsem i procítěval vysloveně ty bolesti, které lidi právě cítějí a ty převezmeš trošku tu bolest, ať už psychickou nebo fyzickou vlastně na sebe, a než se s tím člověk naučí jako pracovat, jo, mít tam spíš ten nezaujatý postoj, mít tam víc tím pozorovatelem, samozřejmě v plný kompetenci tomu člověku pomoct se vším, se veškerou empatií se vším, ale netahat si to na sebe, proto i spoustu léčitelů nebo šamanů má vlastně jakoby tak krátkou životnost, jo, a často se jim stávají právě nějaký věci a takhle, protože to na sebe tahají, dostatečně se neumějí potom čistit, anebo nejsou dostatečně nezaujatí vlastně tou situací a takže ano, jako řekl bych, že to téměř nejde ani jako jinak, jo? Že sdílíte buď vědomě nebo nevědomě vlastně ten stav vibrační s tím člověkem, který je buď ve vaší blízkosti, nebo přímo v rámci klienta, nebo přímo takhle. Dokonce si pamatuju, že jsem to někdy dělal přesně jenom na tu chvíli, jo? Aby se tomu člověku ulevilo, tak jsem to vysloveně jakoby natáhl na sebe, jenom pro tu nějaký období, než se vlastně jako zpamatoval. A pak, co jsem mohl, tak jsem si vlastně jakoby spálil skrze sebe, co ne, tak zůstalo zase potom jako jemu, ale na tu akutní třeba jakoby úlevu se tohle dělá. Jo. Funguje to vlastně taky někdy jako ten prášek, jo. Že vlastně tomu člověku se na tu chvíli uleví, dokáže si to jakoby srovnat. V podstatě v té konzultaci, třeba když jste při tom léčení, tak vy ten problém častokrát nevidíte, nebo nevnímáte, jo. Že se vám opravdu uleví, že jste v té přítomnosti, že to vidíte z toho nadhledu a takhle, abyste aspoň si to dokázali vlastně jako srovnat a potom, když odjedete, tak teprve se s tím setkáte, že se vám to vrací, kudy a podobně. No. Takže tohle je, bych řekl, téměř nějaký jako zákon, že to takhle opravdu jako funguje. Ale otázkou je, jestli si to potřebujeme ještě nadále takhle prožívat, jestli tohle taky nebude nějaká věc, která se v blízké budoucnosti nebo už teď vlastně mění a třeba to takhle jako nebudeme muset jakoby prožívat. Ale je to podobně jako ty bakterie. Víte, že co většinou přitáhne třeba dcera ze školky nebo děti ze školky nebo takhle, tak velice často to je rovnou pro celou rodinku jako dáreček. Samozřejmě záleží na imunitě nebo takhle, ale bývá to tak poměrně často, že to je v rámci nějakého odstupu. Ač třeba na té stránce jako těch nemocí, tak já si fakt jako nepamatuju, že byl vysloveně nemocný, antibiotika vůbec nevím, že bych teď jako bral nějak za poslední roky, vůbec jako nevybavuju se, takový ty drobný obtíže nebo tohle, ale většinou mě to jako by minulo, jo, když třeba ta dcera má nějaký jakoby problém, nebo takhle, jako že bych to vodní chytal, to ne, já mám zase jako imunitu v tomhle asi docela dobrou, takže to spíš byl ten proces, že jsem jí opravdu chtěl jako ulevit v tom. A jednou si pamatuju třeba paní, která mi přijela na konzultaci a byla opravdu otevřená, jo, protože ona mi to řekla rovnou. Já jsem plná prostě bordelu, visí na mě prostě hrozný sračky, já vám to tady všechno hodím na hlavu a chci odjet bez toho. Což je vlastně fantastický, protože plus minus nevědomě tohle dělá každý, kdo přijede s nějakýma problémama, že jo. Chce vám je tam prostě jako nechat a odjet vlastně bez nich. A tady se mi líbilo, že byla ta přímost, že to ta paní řekla opravdu rovnou. A navíc bylo zajímavé, jak byla tak řekněme jasnovidná, protože já jsem třeba při té očistky, co jsem jí dělal, nebudu to protahovat, tak jsem prostě viděl, že tam na zemi zbyl takový... Jaroslave, buď máš něco z Wi-Fi, ty nebo já. Takový zhluk, takový energie. Hele, u mě je to v pohodě. Já tě vidím zamrzlýho. U mě to je v klidu, takže normálně jedem, neboj. A bylo zajímavé, že třeba co jsem tam viděl takový zhluk energie, co tam zůstal, tak paní sama na to upozornila. Říkala, nechala jsem vám tady ještě takhle v rohu takový bordel a já jo, vím o něm. Jo, že bylo zajímavé, že jsme o něm věděli vlastně oba. Tak, hele. Já ještě teda počkám, jestli diváci, je u nich všechno v pořádku, ale u mě to běží úplně čistě, já tě vidím i sebe úplně v pohodě. A já jsem ti nevypadla. Ne, normálně jedeme. Mně to tady normálně vypadlo úplně. Úplně černý s točícím kolečkem, ale to nevadí. A jako normálně funguje, můžeš se zkusit přihlásit znova, ale ven to jde úplně čistě. Ne, já sebe vidím dobře, já to všechno mám tady cajk. Dobrý. Jo,
diváci potvrzují, je to OK. Já bych přišel možná na jiný trošku téma a ty se to už vlastně dotkla v rámci nějakého prostoru, co se týká vesmíru a podobně, protože spoustu lidí za poslední dobu v komentářích odkazovali na nějaké tvoje vysílání ohledně měsíce. Já jsem ho neslyšel, takže nevím, o čem ty se zbavila třeba ve spojitosti s měsícem. A nedávno, zrovna přesně v ten den toho našeho setkání, to taky vycházelo na ten den, takže zase Američani tam poslali nějakou sondu a přistala zase jako na měsíci, a že to bylo úspěšné. A spoustu lidí odkazovali, poslechněte si vysílání o měsíci s Andreou. A já nevím, který, jaký, tak ty k tomu máš nějaký jiný informace, nebo o čem, jestli si vybavíš, jste se třeba bavili v rámci měsíce, nebo co to pro tebe znamená, zase nějaká symbolika, že zase se někdo dostal na měsíc, jestli vůbec se tam dostal a jestli to vůbec nebylo třeba poprvé, že z toho měli fakt takovou velkou radost, vypadalo to, jak by to bylo poprvé. Prosím tě, kdy ti to psali, já jsem o měsíci nemluvila, ani nepamatuju, ale vím, že naposledy někdy v loni jsme mluvili s Janou Tomajkovou, ona si připravila vyloženě pořád o měsíci a to mluvila spíš ona o něm a mluvila všechny ty možný fakta a takový události. No, já s tím měsícem mám od jak živa, vždycky jsem měla problém. Jo. Já jsem tam vnímala vyloženě hodně temné věci. Teď, co se ukázalo, tak s největší pravděpodobností rozmontovali už někdy před pár lety přístroj nebo zařízení, který vyloženě snižovalo frekvenci. Představme si to jako nějaký satelit obrovský, který je umístěný uvnitř toho měsíce. A co naposledy měla Elena vysílání? Jo, takže ten satelit uvnitř toho měsíce, řekněme, nebo složitější zařízení, vysílalo frekvence, který uspávalo a vytvářelo tady ten umělej matrix. Umělej matrix náš tady na téhle planetě, je to, co si ta civilizace myslí. To znamená, že to podporovalo všechny ty informace, které do nás, řekněme, ti soupeři, ta vládnoucí, v té době vládnoucí strana, která se zmocnila této planety a nějakým způsobem ji ovládla částečně magickým kouzlem, částečně různými technologiemi a uspala to lidstvo a vlastně ho ponechala v tom hypnotickém spánku, že věřili jsme všemu, co nám řekli, vykonávali jsme to, co nám řekli, byly nastaveny určitý pravidla, určitý systém, určitý administrativní uspořádání, vládnoucí uspořádání a my jsme s tím souhlasili a prostě jsme v tom šlapali dál. Takže tady to zařízení udržovalo po stovky tisíc let nebo po tisíciletí minimálně tohle lidstvo tady v tom stavu. A když náhodou se to podařilo nějaký skupině nebo nějaký geneticky jiný skupině lidí tady na téhle planetě prokouknout nebo prorazit, tak došlo podle toho, co se říká nebo co jsou informace, došlo k totálnímu vymícení a resetu. Resetu a zase se začínalo od znova. Oni vlastně i ty vojáci z vesmírných programů říkali, že civilizace je natolik životaschopná podle toho, za jak dlouho dovede po totální katastrofě nebo po totálním odpojení od toho, co tam funguje, nastartovat ten svůj původní život zpátky. To znamená technologické zařízení, komunikační zařízení, infrastruktury, jo, takovej ten běžný, to běžný zaopatření toho života. Čili spoustu civilizací zdechlo na tom, že tam prostě naběhl někdo silnější nebo technologicky vyspělejší a zacílil na ty zranitelnější části jejich infrastruktury, komunikační zařízení a tak dále, čímž tu civilizaci vlastně vrátil do doby kamenný a záleželo na to, jak dlouho je ta civilizace schopná to obnovit. Pokud je na tom technologicky nebo zdrojově tak dobře, že se jim to podaří obnovit během, já nevím, roku, desetiletí, nebo 50 let, 100, a nebo jestli zůstane v době kamenný a bude se to všecko jako vyvíjet po ta dlouhý eony věku zase od znovu.
No, takže tohleto zařízení, to by mělo být destruovaný, rozebraný, odnesený úplně jinam, ale co tam Elena teďko posledně říkala, že uvnitř toho měsíce existuje ještě jedno zařízení. Ono, ten měsíc, to je umělej satelit, ale bylo do něj dosazeno vědomí jako nějaké zařízení, řekněme třeba krystal nebo něco takového, to můžeme představit. A to, ta celá věc, ta planeta, ten satelit, tím dostal svoje vědomí. A to vědomí teď v současné době se probouzí. To znamená, že ten měsíc, který třeba pro nás byl někdy i jako nepříjemný, nebo možná bývaly úplňky, kdy lidi nemohli spát a bylo jim zlé a bylo to nějaký špatný, tak teďko by to třeba mohlo začít fungovat úplně jinak, že naopak měsíc neboli luna, která je v těch kosmických pojetích ženský princip, že ta luna probouzí to své vědomí a v podstatě tím ona může tím svým vlivem podporovat rozvoj vědomí tady lidstva. Což jsme si v podstatě potvrdili na začátku tohle vysílání, že jak přišel ten úplněk, že se to celý najednou vyčistilo a že je to celý úplně jinak. Já ještě to Leniný video prozkoumám, možná ho lidem přeložím, protože to bylo docela zajímavý. Protože jestli je to pravda, tak to můžeme minimálně sledovat a zkoumat, jestli to skutečně takovýhle vlivy má. Mě u té Eleny trošku děsí nebo drží zpátky to, jak ona je v úzkém kontaktu s takzvaným Anunakem, který se jmenoval Enki kdysi, teď mu říká princ Ea, a já vím, že to veškerý Anunačí tady úplně nebylo pro ty lidi dobrý, že v podstatě jejich způsob myšlení je takový, že oni jsou lidmi a my ne, a my jsme jenom nástrojem pro jejich uspokojování potřeb. Ale můžu se mýlit a může to být všechno úplně jinak. A můžou být různý jiný polarity všech těch anunackých národů. Těžko říct, pořád se bavíme o něčem, na co si nemůžeme sáhnout, koho nemůžeme potkat vlastně fyzicky a o kterém známe jenom z doslechu. A těžko, nebo není úplně moudrý se upínat k něčemu, o čem víme jenom z doslechu, protože to prostě nemůžeme nikterak prozkoumat. A je hloupý se ještě o to navíc přijít, protože někdo je přesvědčený, nebo přesvědčil ho jeden mluvčí, že takhle to je, a druhý ho přesvědčil jiný mluvčí, že takhle to je, a už zase mezi sebou jsou nějaký spory. Ono je to úplně jedno, jak to je. Ono záleží na tom, jak my se v rámci toho cítíme a jaký my sami k tomu zaujmeme postoj, a ideálně neutrální, protože prostě nechme tomu prostor pro to, ať se to ukáže, co to vlastně je. No, vidíš to, ale teď ještě připomenutí, co jsem vlastně zapněl, tak Luisa Muratori taky zemřela, že jo? Byla celá známá léčitelka, hodně vystupovala na nějakých akcích a takhle. Taky neznám. Taky vlastně zajímavý za poslední dobu. Já vám říkám, já jsem pod kamenem, mě se na nic neptejte, já vůbec nic nevím. František se ptá, jestli si vybavuješ konkrétně nějaký termín, kdy měla ta změna toho měsíce dojít, nevybavuješ si takhle zpětně, kdy to plus minus mohlo být? Oni tam byli teď nedávno. Torhaný to ukazoval skrz jeho oči. Oni dovedou koukat jedněma očima, že ona se na něj napojí a ona vidí to, co on ví, na co kouká. A jestli to bylo teď únor, leden, únor, teďka poslední dobou, jo, že to není úplně jako nějaká dávná záležitost, že to je fakt nový. Mrknem na to video a vytáhnu z toho nějaké informace pro lidi. Že Milena tady napíše, že Luisa Muratori říkala, že mu vládli reptiliáni. Si tam asi vládnou pořád, ale nevím, jestli jsou úplně jako v přesile. Hele, když tam astronauti přiletěli naši, oni tam přiletěli, jo. Ono to není tak, že tam jako nebyli. Oni tam byli už dávno, dávno předtím. Tady ten program Apollo, ten byl vlastně uspořádaný pro veřejnost, jenom proto, aby
mohly legálně odcházet peníze, obrovský peníze do těch tajných vojenských programů. To, co ukazovali lidem, to byl zase jenom film, ale ten skutečný výzkum měsíce byl a došlo k němu už někdy ve 30. letech, kdy se tam dostali první nacisti díky společnosti Vril a Marie Orsič, která přijala, prostě se na ní napojili. Ona namalovala naprosto přesný plánky toho, jak se má postavit antigravitační plavidlo, seznámil jí s Hitlerem, Hitler se přesunul do Antarktidy. To je ten příběh, o kterém jsem povídala. Ono tím, že přiskakují noví a noví posluchači, tak oni to neznají. Možná bych to měla shrnout do nějaký desetiminutovky, abych to tak nějak jako švunkem všechno do nich nacpala, tyhle informace. No a v té Antarktidě tam se propojili s reptiliánama, který tady už dávno jsou na téhle planetě. No a odstartovali a začali tam lítat antigravitačníma plavidlama. Oni mají takzvanou Dark Fleet, temnou flotilu. No, jenomže když se tam lidstvo prvně ocitlo, nebo kamkoliv se ocitlo, tak zjistilo, že vlastně každá píť toho měsíce, každá píť Marsu, každá píť sluneční soustavy už někomu patří. Že to vůbec nepatří lidem a že je tam vůbec normálně nepustějí. Takže se museli udělat nějaký dohody o tom, jestli jim tam poskytnou nějaký místo, nějakou základnu, protože lidstvo na tom technologicky nebylo tak dobře, aby si tam mohlo diktovat podmínky. Naopak tam všichni pozorovali jenom lidstvo, jak se vyvíjí a snažili se ho udržovat pod poklopem, aby se nevyvíjelo, aby jim tam na ten měsíc nelezli, aby nelezli na Mars a aby mohli tady dojít lidstvo jako na farmě. A ten měsíc to byl takový hub, jako takový místo pro x prostě různých civilizací, který tam měli stanoviště, protože tady na téhle planetě probíhá x experimentů, různých genetických, některý se nás ani netýkají. To jsou experimenty s atmosférou, experimenty s rostlinama, experimenty s energetickým nastavením, s různýma leylinama. Prostě těch bytostí, jak ve hmotě, tak v nehmotě, který nás pozorují a který tady provádějí nějaký pokusy, je nespočet. Je to obrovský experiment a my si nemůžeme myslet, že tady budeme jako rozkazovat, když jsme tady jako pokusná osoba, jo. My jsme tady pod sklem a teď se na nás dívají. A dívají se, co dovedeme a jestli se spod toho skla dovedeme vyšťárat, tak určitě ne tímhletím způsobem, že budeme vystřelovat raketky. A takže tam se udělaly určitý dohody a jistý základny se staly společnýma. Ty reptiliáni tam teda ty lidi pustili za něco, jo, za něco. A to něco za něco bylo určitý genetický materiál, určitý fyzický materiál, obrovské množství lidí používali na žrádlo, odváželi velikánský. Hele, v Americe to jsou stovky milionů lidí, co se ztratili a co už nikdy nenašli. V základně Dolsi tam našli obrovský zásobárny. Oni to tam popisovali jako kádě naložený v nějakém gelu, kde měli jenom ruce, jenom nohy, prostě jako v masně, normální spižírna. Vůbec žádný rozdíl od toho, co děláme my, takže se lidi hroutějí, ježiš, ty reptiliáni jsou hrozný a oni ty draci žerou lidi. No, lidi žerou zase prasátka, lidi zase žerou telátka, takže takhle to je prostě, jo. To nemůžeme říkat, že oni jsou špatní a my jsme jenom hodní, my jsme pěkný svině, jako. To si musíme upřímně říct. A ten, kdo to v sobě takhle nemá ještě zpracovaný, tak ten to má asi úplně nejhůř, jo? Protože pokud je schopen ukazovat jenom na ty druhý a není to schopen vidět u sebe, no tak ježiš, tak tam je toho hodně asi na zpracovávání. Ale to je jiný příběh. No a to stejný je i s tím Marsem. Tam taky prostě probíhaly obrovské války, mluvím se spoustou, a opravdu jich je hodně, jo, lidí, kteří si vzpomínají na to, jak byli součástí různých flotil, že vypražili prostě třeba původní nějakou marťanskou reptiloidní rasu, jenom protože si potřebovali vzít to jejich území a udělat si tam ty svoje základny. No a ty nacisti, nebo Němci, řekněme Němci, jo, oni to nemusí být úplně nacisti, Němci udělali spoustu dohod tady s těmahle těma entitama, s těmahle národama, takže
Temná flotila, vojenský programy, Mars a Měsíc jsou z velké části propojený právě s reptiloidníma bytostma a s těma takzvaně pro lidstvo negativními programy, jo, protože to není ve prospěch lidstva, ale je to něco, že se odstřihla část civilizace naší lidský a žije si někde v nějakých koloniích úplně jinde, mimo tuhle planetu, využívá technologických možností, které jim ty reptiliáni dali, ale zase na druhou stranu se dali na tu linii toho technokratického vylepšování člověka. To znamená black goo, to je takový gel, který v sobě nese nanoroboty, to, co vlastně tady aplikovali do lidí těma různýma pokusnýma vakcínama, tak ono to vylepšuje IQ, protože tady tyhle reptiloidní bytosti mají třeba IQ začíná na nějakých 700, 800, jo. Takže nějaký Němec s IQ i geniální 150 je pro něj mravenec. Takže oni se museli trošku zabustovat, zadotovat tady tím gelem, který jim povýšil IQ aspoň na takových 280, 300, aby se s nima vůbec někdo bavil. Pak si různě nastřelovali různou DNA, aby mohli v jejich přítomnosti být, protože ty drakoniáni, ty mají obrovsky silnou energii, s nima nikdo nemůže být díl jak půl hodiny, usmaží to prostě celý ten hardware člověka, člověk zemře. Takže taky zase proto vytvářeli ty hybridní vojáky vesmírných programů. Oni jim už v embryonální fázi nastřelili DNA draků, to znamená, že oni měli úplně jiný energetický nastavení a mohli s nima spolupracovat, mohli s nima být na těch plavidlech, mohli s nima operovat tady po té sluneční soustavě i mimo, protože prostě to zvládali jako takhle fyzicky. No, takže takovýhle věci jsou, ty vesmírní programy, to je obrovský téma, o kterém by se dalo mluvit roky, ale trošku to na nás může mít vliv, pokud se ty časové linie a snaží se tu časovou linii propojit, kdy někdy v roce 32 by se měli vrátit sem Němci z vesmíru, protože oni už je tam nechtějí. Oni totiž, ty Němci, tam nedělají věci v souladu zase s nějakýma těma galaktickýma zákonama. Oni kradou lidi, dělají z nich kyborgy, kdy vemou část mozku tam, kde je ta šišinka, a z toho vytvořejí vlastně umělí lidi, kteří žijou 600 let, řekněme. Jenomže na tu šišinku prejže, jo, to zase říkám, ne, že to já, Andrea, vím, ale tohle to jsem všecko nastudovala z těch rozhovorů a z toho všeho. A ta šišinka na sebe váže duši, to znamená, že ta duše člověka odejde s tím kouskem mozku tam do toho, do té nově vytvořené bytosti, která je, já nevím, třeba 5 metrů velká, má hydraulické končetiny, dovede prostě spoustu běžet, 100 kilometrů v hodině, nemusí jíst, nemusí pít, nemusí mít kyslík. Ale na druhou stranu furt je to jako živá bytost, pořád to má jako kůži, jo, že to je udělaný jako uměle. Takže jsou to vlastně takový nástroje jejich a uvězně tam tu duši na nějakých 600 let, což je podle těch galaktických zákonů, nevím, proč nezasáhli jako dřív, jo, tomu nerozumím, ale asi to nechávají bejt. No. Takže teďka už se jim to jako nějak nelíbí, takže jim vždycky dají nějaký ultimátum, tady tuhle tu plan, vrátíte se zpátky do sluneční soustavy. A právě protože mluví o tom, že brzo bude asi kontakt jako s nějakou novou, pro mnoho lidí, konečně s nějakou jakože mimozemskou, ale ono to nemusí být vůbec mimozemská civilizace. Ona to může být naše lidská, která se na nějakou část odtrhla a teď se bude vracet, protože musí. Protože už je tam prostě v tom prostoru nenechaj, protože tam se nechovali úplně vhodně a oni nám přijdou dělat jasno třeba tady sem na zem. Jo. To se nikdy neví a ty časové linie, jejich několik a různě se promotávají. A proto je důležitý apelovat na ten vzestup vědomí. Nechat tady tuhle tu vrstvu úplně někde jinde a úplně se nad ní vyšvihnout. Já budu mít teď vysílání v úterý, ve středu, dneska je úterý, zítra, s klukem, který nám tady o tomhle něco blíž poví, jo, protože to naše lidské nastavení funguje
úplně jinak, než je nastavení tady těch reptiloidních bytostí, který se mnohý z nich, ne, říkám, že všichni, protože jich je zase tisíce druhů, jo, to je zase jenom jedna skupina. To jako kdybychom plošně řekli, že všichni lidi jsou svině a fašisti. Nejsou. Prostě lidstvo jako takový je tak barevná škála, jak barevná škála je i nahoře v tom vesmíru. A co člověk, to individuum. Ale je pravda, že určitý kolektivy prostě mají nastavení, třeba to úloví vědomí, že tam je ten jeden centrální mozek, který jim rozdává ty úkoly. A oni se právě odpojili od toho napojení na zdroj. Oni, jediný jejich napojení je právě tady na ten centrální mozek, na tu královnu, která jim dává ty úkoly. Když to my to máme opačně, my jako individua jsme napojení na zdroj. My vlastně jsme zdroj, tělo a planeta, na který žijeme, na ní jsme vlastně vytvořený, nebo pro ní vlastně my jsme schopni fungovat. A potom teprve dohromady tvoříme kolektivní vědomí, když my ty individuální dáme dohromady a vytváříme ten matrix, to, čemu všichni dohromady věříme a to je podle jakých pravidel my fungujeme. Oni to mají v obráceně, tam někdo to stanoví a oni to vykonávají. No a tyhle ty, co se odpojili právě, tak vylepšujou ty svoje schopnosti, psychický, mentální, jakýkoliv, vylepšujou technologii. Oni se, některé z těch skupin, zase říkám, některý z těch skupin se vrhli na ty implantáty, na tady ty vylepšovačky různýho typu, hydrauliky, technologie prostě v sobě, nano, všechno možný. A myslej si, že tím zjemňováním té hrubé hmoty se dostanou k tomu světlu. Kdežto my to máme v obráceně. My jsme světlo, které snižovalo frekvenci, až jí snížilo natolik a bylo schopný vlézt do hmoty. To je úplně opačný proces. A tohleto je vlastně celý ten koloběh těchto dvou principů. To je ten souboj dobra se zlem, temnoty se světlem. Ono to je jenom, my tomu dáváme tu konotaci. Ono to jsou jenom dva principy fungování na tomhletom, v tomhletom vesmíru, v tomhle prostoru. Jedny, který se odpojili od toho stvořitele úmyslně a zkoušej to v obráceně, dostat se k němu nějakým vylepšováním zvenčí, kdežto my zevnitř vlastně jsme se snížili a zase se snažíme probudit si to svoje vědomí, abychom pochopili, že my jsme ten zdroj, my jsme kapička z něho a jenom jsme se trošku stísnili do tady té figurky, která tady běhá a něco může, protože zase můžeme zažívat, že jo, spoustu emocí, spoustu krásných věcí, spoustu hnusných věcí, ale ono nás to zase posiluje, nosíme různý zážitky a tak dále. Prostě je to takový zážitkový pobyt. No, takže vůbec nevím, proč jsem o tom začala mluvit, ale je to zajímavý téma. Jenom jestli si postřehla, že přistáli Američani zase na měsíci s nějakou sondou. Nepostřehla, protože oni tam přistávají už asi 150 let, možná díl, takže je mi to úplně jedno. Mně tady to přijde fantastický, protože je takových úhlů pohledu. Jako já bych řekl, že takový základní jsou, dejme tomu, tři. Jedna je, že vlastně to, co hovoříš ty, kde je prostě obrovský spektrum a škála informací a příběhů a úplně... Já už se v tom úplně jako ztrácím, proto se o to tolik jako nezajímám, protože jako, abych tam tomuhle všemu rozuměl, to je na roky studií. Navíc já myslím osobně, že mi to vlastně k ničemu ve finále jakoby není. Pak je druhá varianta, to je to, že tam vlastně jako nikdy nikdo nebyl. Jo, že to vlastně není vůbec osídlený, že to tam vlastně jako všechno to je právě jenom lež, aby se odkláněly finance. A třetí, na mě přijde zajímavá. Že to je hologram. To je to, že, no přesně, že vlastně žádný měsíc neexistuje. Jo, že máš právě třeba nad tím tu kopuli, nebo to je jenom zhluk nějaký energie, která jenom nějak jako vibruje, že vlastně nevím, jestli to platí i na měsíc, tam asi ne, ale na ty ostatní hvězdy, že to jsou v podstatě jenom zhluky nějakých energií, které ani vlastně jako nejsou hmotný a podobně. A určitě bychom přišli i s dalšíma a dalšíma. Fantastický na tom je, že mně někdy připadá, že každý z těchto typů těch nějakých jako energií, příběhů, variant, verzí vlastně jako reality, který člověk vnímá, samozřejmě jsou odrazem toho, na jaký úrovni vědomí je, ale současně se vlastně může využívat, a já to řeknu jednoduše, jenom pro zjednodušení, vlastně v podstatě jako placebo. Jo, teď když kolektivně lidi uvěří, že byla odmontovaná nějaká část, která nás tady negativně ovlivňovala, a uvěří tomu, že teď by se nám teda mělo žít a dýchat lépe a že vzestupuje vědomí a že měsíc nás čistí a ne proklíná a uhranuje a podobné věci, tak vlastně to může fungovat, takže se jim skutečně ten život opravdu zlepší. Já jsem to třeba vnímal podobně, když jsem nosil
právě nějaký krystaly na sobě a podobné věci, tak s postupem času už jsem najednou neměl tu potřebu je nosit. Ale mě to pomáhalo, protože já jsem věřil, že když mám na ruce ten náramek z těch růženinů, že mi to prostě otvírá tu srdeční čakru. Jo, protože to pochopitelně jako každý materiál má nějakou určitou frekvenci, nějakou vibraci a tak dále. Takže vlastně všechno z tady toho, v čem vlastně člověk žije, jakýma informacema se obklopuje, v co věří nebo co připouští a takhle, tak vlastně ovlivňuje to jeho vědomí. Podstatný je jenom rozlišit to, jestli to je pro něj přínosný, jestli opravdu ho to někam posouvá, nebo jestli ho to, nedej bože, brzdí, že jo, nebo mu to něco skrývá, nebo to odvádí vlastně jeho pozornost. A tohle je taky fantastický, protože tohle bude taky individuální. Jo, já můžu u nějakých informací říct, pro mě to je blbost a někdo řekne, no ale mě tohle otevřelo oči a díky tomu jsem třeba opravdu se někam posunul a podobně, že jo. To jsou pak nějaké ty varianty, že podle sebe soudím tebe, takže si myslíme, a je to logické podle mě, že to, co vlastně člověk prožívá nebo čemu věří on, že to je to správné. A pak máme tendenci to vnucovat ostatním lidem, ale to je z té dobroty, protože nám to pomohlo. No jo, no, to jsou ty dobře míněný rady. My chceme sdílet s ostatníma to, že nám to pomohlo, jako, tak si taky pomožte. Jo, no, když vy věříte něčemu blbýmu, to mě nepomáhalo, v to nevěřte. A vlastně to myslíme z dobroty srdce v úvozovkách, jo. To není jenom o tom egu si prosadit to svoje, ale máme s tím vlastní zkušenosti, nám to otevřelo oči, nám to pomáhá, tak to přejem ostatním, že jo. Pak jsou z toho nedorozumění, jako že se dva lidi hádají, vesměs se hádají dva lidi, co mají nutkání si pomoc. To je vlastně plný paradox. Hele, já jsem to prvé nedopověděla, ty si to vlastně obklikou zase vrátil zpátky. Jak geniální to je, jak geniálně je nastavený ten plán, protože když si vezmeš tu obrovskou masu těch jednotlivých vědomí lidí tady na téhle planetě, který mají vlastně uzavřenou mysl tím matrixem, který je držel, jo, těma informacema, co dostávali a tak dále a tak dále. A teď musel někdo chytrej vymyslet plán, aby se ty lidi mezi sebou nepozabíjeli jako rovnou hned první den, když jim řeknou tu pravdu, holou pravdu úplně na tvrdo, tak vymyslel plán, jakým způsobem to tam dávkovat po kapkách a sledovat, jak celý ten kolektiv, ty jednotlivé skupiny lidí reagujou. A nechat to vstřebat. A zase tam dát další kapku. A zase to nechat vstřebat. Když si to sleduješ, jak vlastně se tam pořád přikládá. Nejdřív to začalo těma volbama, pak nemoc, pak zabodávání, pak jedna válka, pak další válka, pak spoustu informací mezi tím, do toho proslovy Trumpa, do toho proslovy Putina. A tohle to celé dohromady v podstatě je geniální plán, jakým způsobem ty lidi postupně připravit na to, že to je všechno úplně jinak, aby se nezabili hned, jak vylezou ráno z domu a zjistějí tuhle situaci. Protože ono to je hodně těžký. Já to vidím, to spektrum je obrovský. Jo. Ty úrovně vědomí jsou od minus nekonečno do plus nekonečno, dá se říct. A abychom se tak nějak sešli, tak někdy není úplně potřeba jako znát až ty detaily, ale fakt je potřeba dělat ty krůčky k tomu zbavování se těch jednotlivých představ, předsudků a naprogramovaných reakcí. A oni to dělají takovýmhle krásným způsobem ve vrstvách. Někde to dělají politicky, někde to dělají ekonomicky, někde to dělají, jo, to jede souběžně, ale každý slyší na něco jiného. A já v podstatě na těch zprávách z galaxie to mám taky tak, jo, tam je obrovská, a ty to máš taky, obrovská škála hostů z různých prostě oborů a cest života, z různých úrovní vědomí, ne, každý je úplně jako rovnou tamhle nějaký osvícený v nirváně. Ale každý přináší střípek a každý ten člověk na to slyší jiným způsobem. A vlastně můžem, jo, to, že to můžem dělat, to, že nás někdo osvítil a prostě nás tady do tohohle toho posadil, nikdo z nás to vlastně neměl, že bychom se narodili s tím, že chceme být youtuberem v době, kdy ještě nebyl ani mobilní telefon. Jo. Takže ono se to takhle krásně vyvíjí a poskládává. A já pořád žasnu nad tím, jak jednak geniálně je poskládaný naše tělo. Jak geniálně je to srovnaný s tou planetou, na který žijeme, jak my s ní komunikujeme, aniž bychom o tom věděli, jak my komunikujeme s tím kosmem, se sluncem, jak to slunce je pro nás významný. Mimochodem, teď jsem sdílala na zprávách z galaxie rozhovor Alžběty Šorfový s doktorem Janem Vojáčkem, nádherný, zdroje energie, jak nevyhořet,
co je skutečný zdroj energie, co není skutečný zdroj energie, co je jenom mýtus, že vášně nějaký naše zájmy, záliby, práce, že nás to nabíjí. Ne, výdej energie. On říkala, spánek, ne, mýtus, výdej energie. Tento tělo regeneruje, to tělo dělá obrovskou práci ve spánku, to je prostě obrovská mašina, ano, chvilku si odpočineš, ale to tělo mezi tím dělá takovou práci, kterou třeba ani neudělalo během toho dne, jo. Takže to jsou takový nádherný jednotlivosti, které teď k nám přicházejí a právě podle toho, podle té úrovně vědomí, my si to postupně stahujeme a otvíráme. A proto bych chtěla povzbudit všechny, kteří nevědí to všechno o vesmírných programech a to předtím. Ono to není potřeba. Ono, já jsem to v té době začala vykládat lidem, protože mě to osvobodilo. Mě to osvobodilo z toho důvodu, že jsem si mohla poodstoupit od celého tady toho divadla kolem a říci, aha, tak ono to je celý jinak a to, co já vnitřně cítím, že jako mi neladí, tak ono to neladí fakt, že to je jako udělaný schválně. A teďko já, když přistoupím na tu jejich hru, tak tím pádem vlastně dělám to, co oni chtějí. Takže já si poodstoupím a budu to pozorovat a budu sledovat, co já opravdu chci, jo? Jestli to je moje, jako jestli já to chci, anebo jestli je to nějak instalovaný zvenčí. Takže to byl ten můj původní motiv, jako těch zpráv z galaxie, ale teďko v podstatě se dostáváme do fáze, kdy už tady ty lidi, někteří z nich se jakože proberou z toho sna a už to ani nepotřebujou vědět. Oni už rovnou naskočejí na to, co je teď, že nemusí vleknout za sebou ty 100 tisíce let hrozných dějin a vraždy a nevím co, a ovládání mysli a všechny ty programy. To už není potřeba, to už je prostě, to už je odžito, to už je karmicky možná i vyřízeno a teďko je hodně potřeba se věnovat tomu rozvoji toho svýho vědomí. Pokud teda chceme, pokud někdo pojme podezření, že by rád žil v nějaký jiný zemi. Pokud ne, pokud jako se chce zmítat tady v těchto hmotných záležitostech a bojovat proti vládě, nebo stěžovat si u piva, nebo vykonávat různý příkazy a nechávat se 50krát zabodat kvůli nesmyslu. Takže jako jo, jako to je úplně v pořádku, jako tahle vrstva asi bude furt existovat. Ale jsou i jiný vrstvy, které jsou třeba pohodlnější, komfortnější, láskyplnější, harmoničtější, barevnější. A mají mnohonásobně víc možností. A vlastně my jsme tady proto, abychom si vybrali, v který té vrstvě chceme být a tam vlastně naprojektovali to svoje vědomí a přiblížili tu svoji frekvenci, té frekvenci, ve které vibruje ta daná realita. No, Jana tady píše za mě docela zajímavou věc. Včera ráno na rádiu Evropa 2 si bavili, že na netu je skupina, co upozorňuje na politiky, herce, že jim odstává kůže, že divně mrkají, že jsou robotíci mimozemšťani a ani moc nevtipkovali, překvapili. To jsou takový ty drobnosti, které já vlastně považuji právě za důležitý a často na ně upozorňuji. Za prvý to, že se oproti alternativě vzedmula taková vlna jako nevole v rámci výsměchu a podobně. Ale co mně přijde zásadní, co opakuji, je už to mezi lidmi je jako informace. Jo? Dřív si toho nebyli vůbec vědomi. Teď všeobecně plocházem, reptiliáni, shapeshifting vlastně jako mimozimšťani, čakry, aury, osudy, karmy a tyhle věci. Spoustu, ale spoustu lidí o tom hovoří. A to si myslím, že se dokážu opravdu jako odosobnit z toho v rámci jako vnímání nějaký jakoby individuální bubliny. Ale že to je fakt, který prostě pozoruje jakoby spousta lidí. Byť je to zatím s humorem, ale je to tam. Jo, ty lidi už o tom vědí. Jo, zatím se tomu vysmíchávají, což je ve většině případů nějaký obranný mechanismus, pochopitelně. Jo, něco zesměšnit, tím to vlastně jako odlehčím ty informace, s kterýma vlastně jakoby pracuji nebo takhle, nebo na to nejsem připravený. Hlavní je, že když už tam nějaká reakce je, tak už na to něco uvnitř mě vlastně reaguje. Že? Pak často bývá ten vztek a pak ve finále bývá to přijetí. Jo? Nebo v jiných pořadích tady to. Takže to mi přijde hodně zajímavý. Přesně jako v tady tom poukázání od Jany, že v tom mainstreamu najednou prostě slyšíte, že o věcech, o kterých se dřív ty lidi jako zarputile obávali jenom zmínit, jo? Nebo o nich vůbec netušili, tak normálně mluví. Někdo s humorem, někdo zcela vážně, jo, a jako dostává se to čím dál tím víc, jako byl dřív boom nějaký coaching, co jsem přišel od někač, buchví svodkať, jo, jakože pracujeme s myslema nějaký, že ono se to jmenuje
neurolingvistický programování, že? Takový ty, jako, ty boomy, jak si můžete jako změnit ten život. Dneska si myslím, že už to je takový jako zastaralý a už spíš lidi vědí, co to je za hovadiny, tady to a jdou zase hlouběji a dál a pracují vlastně jako na sobě. Tohle mě třeba přijde jako zajímavý. Jo? Takový to, přesně tohle vlastně pozorovat, to nenápadný. To tichý, to, co téměř je neviditelný, ale ono se to přesto vlastně jakoby děje. To mě vlastně přijde velice zajímavý jako právě informace. Tohle přesně sledovat. To jsou za mě ty projevy, které už jsou projevené vlastně v té hmotě. Jo, my jsme měli donedávna představy nějaký, že by to mělo probíhat jinak, ale pravděpodobně to probíhá prostě takhle. Se nám to líbí nebo ne, to je tak jako potřeba asi zase pro nás přijmout nějakým způsobem. A pak se budou dít věci teda i nějakého jako většího charakteru. Já jsem dokonce i přesvědčený o tom, že spousta lidí z našeho úhlu pohledu si toho vůbec není vědoma a možná nikdy ani nebudou. Jo, pro nás to může být jako nespravedlivý, jo? Že bychom se jednou mohli takhle chytnout kolem ramen, všichni dohromady prostě co kdy vysílali, mluvili, přednášeli, pracují nějaké takhle a říct, tak jsme to dokázali. A my to ve finále vlastně asi pravděpodobně nebudeme moc, protože to nebude komu jako prokazovat nebo dokazovat, protože ty všichni se budou stejně tak svolně držet za ty ramena a hlásat to samý. Ač ještě před pár měsíci nebo roky jako kyšky, blbci, blázni takhle a najednou, aniž by si to uvědomovali, budou podle mě fakt přesvědčení v tom, že to takhle měli vlastně vždycky. Jo, že v tomu vždycky věřili, že vždycky věděli, že tyhle věci vlastně jako jsou. Jo, jako by nebylo koho přesvědčovat vlastně v blízký budoucnosti, že ten člověk jenom si neuvědomí tu změnu. A oproti nám, kdybych to jako rozdělil, tak my máme jenom tu výhodu, že to pozorujeme vlastně ty změny, že to můžeme prožívat, jakože si vlastně můžeme tu transformaci užít, u nich projde tak jako tak, jenom si toho nebudou prostě vědomi. A já jsem to na individuální rovině uzažil u spousty lidí. Opravdu, kdyby to bylo u jednoho, tak to nezveličuju, nebo jako nehovořím o tom, ale už to bylo u více lidí. Jo, že ten člověk, ať jsem já toho člověka znal dlouhou dobu a věděl jsem, jak uvažuje, jak reaguje, jak tyhle věci odrážky, tak po nějaký době sám se úplně změnil a vůbec si toho nebyl vědomý. Jo, normálně mi tvrdil, že takový byl vždycky. A je to vlastně, já to vlastně znám ten pocit. Je to, když se mě někdo zeptá, kdy jsem se probudil takzvaně, nebo jsem se začal věnovat tím duchovním věcem. Jo, před pár lety bych řekl, začal jsem tohodle dne touhle knihou. Jo, čím díl na své pracu řeknu, no, jsem se vlastně ale narodil takhle s tímhle vnímáním. Jo, vlastně se to mění postupem času. Já sám přesně možná přetvářím tu minulost, takže ono to vlastně celé bylo jinak. A když se v tom frekvenčním pásmu posuneme, tak my vlastně najednou zjistíme, že jsme všichni vždycky byli ty vědomí duchovní bytosti, jo, s nějakým plánem a že jsme o tom vždycky věděli. Jo, a nepůjde jako nám už jako se naladit na to minulé, protože už to prostě přestane existovat. Ono to jako se v podstatě jako vypaří z té minulosti, jako by to tam nikdy nebylo a bude tady přítomný jiný typ prostě reality. Jako za mě to takhle pravděpodobně asi nejspíš jako bude. Jo, jenom je to zatím tak jako neuchopitelný, že se nám to hůř představuje, proto se to hůř realizuje. Ale možná mě tam uklidňuje to, vlastně se zaměřuju na to, co netvořím v úvozovkách jakoby já, jo, co tvoří čistě skrze mě to božství a to je to, co mě právě překvapuje, to, co jenom jsem schopen vlastně jakoby pozorovat v tom prostoru, přesně jako jsou takovýhle ty fakt ty detailíky, ty drobný, hele, a najednou tohle je celkem úspěšný film, najednou tenhle člověk, který tamhle vystupuje a nikdo se mu nesměje, najednou tohohle člověka začínají brát vážně, klidně i tady toho člověka sakra neberou vážně a sakra je to dráždí, říkám, aha, ale dřív by nad tím nikdo ani jako nepovzdechl. A dneska, no, pojďme to rychle jako řešit jako téma. Jo, jak on může jinak uvažovat. A tím spoustu lidí ukáže, tyjo, já ale třeba takhle uvažuju taky. A nebo proč tady někdo určuje nebo zakazuje nějak uvažovat, jako jo, to se bavíme o nějaký svobodě, jo, tohle máme teda nějakou v úzovkách demokracii, jako když tohle, to jak se my všichni v podstatě chováme nebo to schvalujeme, princip demokracie popírá, tak jako co se tady ve skutečnosti vlastně jako děje. Jo, ať ty média lžou, čím dál tím víc, protože dneska mně přijde, že to už je jenom lež v podstatě. Tam už žádný jiný informace nejsou. Jo, říká se přece, že vysílají tři druhy informací. Že jo? Jedna je pravdivá, to je kolik je hodin. Jedna je částečně pravdivá, to je, když se občas trefí, jaký bude počasí. A ta lež, to je ten zbytek. Že jo? Takže to mně přijde celkem i trefný. No a v tom je to krásný právě, že se to propisuje i do toho masového vědomí všechno. A ono to má určitou setrvačnost. To, co nám třeba bliklo během vteřiny, tak hold do toho masového vědomí to chvíli trvá, protože tyhle lidi mají těch programů a těch přesvědčení mnohonásobně víc, takže tam je potřeba ještě zabrat jednak to
prostředí kolem, ty frekvence všechny pomáhají rozpouštět. Potom všechny ty akce, kterými nevidíme, jo, který vlastně dělají i nehmotné bytosti, i hmotné bytosti, i všude možně nalezlí takový ty diverzanti, jo, kteří jsou diverzanti světla, že nechají třeba zaznít určitý informace pro mnohonásobně víc uší, nebo dají zelenou nějakému projektu, který je potom třeba takovým stěžejním ukázkovým projektem, jak by se to mohlo asi dělat jinak a lépe a tak dále. Ono toho je neuvěřitelně mnoho a proto já říkám, ten plán je tak neskutečně dokonale připraven a s takovou precizní pečlivostí se realizuje a analyzuje se zpětně, jak ty lidi reagujou, jestli jim můžeme ještě přitopit nebo jestli chvilku ubrat a nechat je vydejchat. Jo? Prostě, aby co možná nejvíc těch lidí dostalo šanci skutečně projít tady tou transformací vědomí, ale když se podíváme na ty stovky tisíc let zpátky, odkud jsme vlastně vyšli, z jakého nastavení mentálního, do kterého se teprve teď nebo z kterého se teď vysouváme a najednou vystrkujeme hlavu nad ten závoj nevědomí nebo nevědomostí, tak je to obrovská věc. My si musíme uvědomit, v jak skutečně obrovský věci my se nacházíme. Ono nám to dojde možná za mnoho let, jo, až uvidíme, jak překotně se to všechno celý překlopí. A on je tam takzvaný tipping point. Jo. Tam se vlastně stoupá po té křivce, kdy se dostáváme k vrcholu. Pak se to celý překlopí. My jsme velice těsně u toho tipping pointu, u toho bodu zlomu, kdy se to celý převrhne úplně jinam. A ten moment toho převržení musí být zase načasovaný tak dokonale dobře, aby jsme nevylili i tu vaničku s tím dítětem, ale aby prostě co možná nejvíc těch bytostí bylo schopno pobrat, co se tady vlastně všechno děje. A není potřeba, aby znali úplně všechny detaily a všechny informace a všechny videa, kdo co kde řekl. To vůbec ne. Tam jde o to vnitřní naladění, vnitřní integraci toho všeho okolo, tak, aby je to nerozemlelo a neroztrhalo na kusy. A vidíme to vlastně ve svém okolí, že spoustu lidí prostě odchází, že to nedávají, že nejsou schopni popasovat se s těma energiema, s těma výzvama, nejsou schopni demontovat, deinstalovat ty programy, které je zbytečně blokujou. Třeba zvenčí to vidíme, jo, jako co ten člověk dělá fakt blbě, nebo který mentální procesy tam má zablokovaný a vyloženě mu to ubližuje, ale on přesto není schopen se přenést, nemá prostě sílu, už nevidí nějaký východisko, takže on to nechává prostě doběhnout a tahle jeho inkarnace končí tady v tomhletom bodě. Ale zase je obrovské množství lidí a není to vázaný věkem. Řekla bych, že i ta starší biologická schránka u mnohých lidí je schopná tohleto všechno integrovat a pojmout. A jsou schopni vlastně s tím duchem doby nebo s těma frekvencema kolem nás úplně krásně kráčet ruku v ruce a naopak třeba mladý tělo to nedá. Jo. Takže ono to vůbec není nastaveno věkem jako biologického těla, možná spíš stáří té duše nebo schopností té duše se flexibilně jak to říct, protože ta duše to je obrovský, to je prostě velikánská věc, ale v té hmotě prostě to, ta spolupráce té duše a té hmoty je mnohdy složitější, než si vůbec dovedeme představit a vůbec nám náleží to nikterak hodnotit, jo, protože některé ty duše prostě si sem skočily jenom tady pro tenhle tu chvilku, jo, tak jsem si to zažil dobrý, ale nepotřebuju to. A jdu zase jinam do nějaký jiný reality, která ještě vyhovuje tady tomu mému nastavení, anebo někam úplně jinam, anebo vůbec nikam, jo. Prostě z našího úhlu pohledu to je těžko hodnotit. Ale skutečně je geniálně vytvořený celý ten plán. A ta naše netrpělivost mnohdy není na místě, protože je potřeba dát prostor obrovskému množství bytostí.
neříkám z té přírody, jo. Já si myslím, že zvířata, stromy, planeta, ty všichni už to mají jako vyřešený velice rychle. Ty tam nemají žádný uměle nainstalovaný matrix, umělý představy, umělý nějaký vzorce chování, tam to jede vyloženě na tom proudu toho biologicko-vesmírního nastavení, kdežto u těch lidí právě tady ten uměle nastavený matrix v našich hlavách nám hodně jako brzdí všechno. Všechny ty dává nám prostě spoustu barevných skel, až mnohdy jsou jenom černý a my musíme prostě odendávat všechny ty filtry, které máme, abychom trošku zahlídli to světlo na konci tunelu, který je vlastně mezi námi, ono svítí, jo, akorát my tam máme prostě naplácáno spoustu blbostí. No, hele, ty už jsi z průběhu toho vlastně trošku jako dotkla, mám takový pocit, to nějaký sdílení informací a podobně, a i jsi zmiňovala právě nějaký třeba tvoje předešlý pořady a nějaký minulý hosty. A teď to je taky docela tématem, myslím, že hodně lidí to řeší, věřím, že spousta lidí se s tím setkalo, a nebo ne, to záleží do jaký míry, sledují třeba mainstream i jako takový, protože i tam se dostaly informace. A je to ohledně tvého nějakého minulýho hosta, Aurorana, a začali o něm líst na povrch nějaký informace, že snad založil nějakou sektu, nebo že snad jako zneužívá finančně nebo sexuálně ženy a podobně. A je o tom jako teď nějaký, dejme tomu, nějaká vlna takových informací prosekující právě i do toho mainstreamu, co jsem vypozoroval. Pravděpodobně tebe to taky neminulo, protože jsi s tím hodně spojována nějakým způsobem, jako že by si v tom taky měla mít nějaký prsty. Jestli budeš tak hodná, budeš se k tomu moc třeba vyjádřit nějakým způsobem, věřím, že by to některý diváky zajímalo, jak ta situace teda z tvýho úhlu pohledu vlastně je a jestli si viděla třeba nějaký tyhle informace, možná jestli to je právě spojený s nějakýma útokama třeba na tebe, jestli to je vlastně jakoby skrz tady tu osobu. Hele, já nad tím často přemýšlím z toho důvodu, že si říkám, jako kdo má tady potřebu cokoliv, jako pro koho já jsem tak zajímavá, jo? Že je nutný vytvářet různý animovaný filmy typu Simpsonů, jo, o mojí osobě nebo tak. A většinou tohle to se dělo v minulosti ve chvíli, kdy někdo přišel s informací, která je skutečně zásadní. Protože mnohdy se stává v takzvané alternativě, která se často překlapuje do takových těch způsobů a manýrů masmédií. Stává se, že se klouže po povrchu, že se pořád jenom jako lidi chlácholej, jo, dobrý, tak už na sobě pracuješ a děláš tady tyhle ty věci a no, tak už jsi fakt dobrý. No ale potom ten člověk se ti psychicky zhroutí při první nějaký záležitosti, která ho nutí vystoupit z komfortní zóny nebo najednou ukáže nějaký ty egoistický svoje tendence, ačkoliv vykládá třeba na nějakých přednáškách, že to vůbec nemá a tak dále. Takže tohle to se klidně děje a tady to klouzání po povrchu v podstatě mi přijde jako řízená opozice, jako jsou tolerovaný všechny ty protivládní demonstrace, že jako lidi upustějí páru v podstatě, mají pocit, že se vyhranili proti něčemu, netvoří nic jako smysluplného a zároveň jdou uklidněný domů a už zase jsou v tom svém krásně zajetém koloběhu křečka v kolečku. A tady v té alternativě se mi to občas jeví úplně stejně. A někdy se mi zdá, že ve chvíli, kdy se udeří hřebíček na hlavičku, kdy skutečně vytáhneme ten klíč, který vede k těm dveřím toho skutečného osvobození té lidské bytosti, tak ten klíč září natolik, že kolem něj se začnou zhlukovat obrovské množství přesně té opačné polarity. Jo? A je potřeba držitele toho klíče nebo toho, kdo ten klíč třeba přinese, okamžitě zlikvidovat. Protože tady existuje obrovské množství bytostí, které jsou skutečnýma padouchama, který vyloženě devastovali tuhle tu civilizaci po stovky tisíc let, nebo minimálně v posledních desetiletích, který vytvářejí války, který vytvářejí zoufalství, velkou bolest, nevím co, ale tyhle se nechávají na pokoji a řeší se v rámci lidí, kteří by naopak měli kooperovat a kteří by měli mít společnou
ideu, společný záměr, nějakým způsobem budovat mezi sebou harmonické vztahy a vytvářet to, co vlastně chceme, to nové nastavení světa. Co tím chci říct? Chci říct to, že povětšinou, když přijde posel s nějakou drastickou, dramatickou zprávou, která hodně otřásá vědomím lidstva nebo lidí, který to poslouchají, tak tendencí je zabít toho posla. A já mám teďka takový pocit, že tady vůbec nejde o nějakého vyložení jako aurorana, ale že tady jde o ty základní myšlenky, se kterými se do prostoru skrze zprávy z galaxie propsal. A teď se ukazují přednášky vědců, lékařů a dalších lidí, kteří v podstatě jenom opakují nebo potvrzují to, co on vlastně nám úplně neumělýma slovama na začátku řekl, tak oni to mají už teďko biologicko, kvantově, vědecky dokázaný. O čem mluvím? První vysílání, my jsme vlastně s Auroranem vysílali v roce 22. Někdy v dubnu jsme udělali první vysílání a pak jsme jich udělali několik. V roce 23, on se vlastně oddělil ode mě v roce 22 někdy v říjnu nebo na konci září, říjen, prostě si nějak udělal svoje vysílání a tak dále. Už to prostě bylo úplně jiným směrem, ale přesto na žádosti diváků jsme udělali ještě pár dalších pořadů. To znamená, že my jsme spolu tak nějak intenzivně byli v kontaktu asi 4 měsíce, řekněme, a vytvořili jsme pořady, které skutečně ze dne na den absolutně změnili nastavení obrovského množství lidí. A pokud ty lidi, kteří v současné době mu třeba spílají a házejí po něm rajčata a vajíčka, řeknou, že to tak není, tak budou lhát, protože on přišel s záležitostí, která je důležitost pro člověka slunečního svitu, dívání se do slunce, důležitost pro člověka pití studánkový vody a důležitost pro člověka chodit bosý po téhleté planetě. A teďko v tom videu, co jsem zmínila před chvilkou, doktora Jana Vojáčka, jaký jsou základní zdroje dobíjení baterek tady toho našeho organismu, vědecky dokázaný. On to tam vymenoval v 5 bodech, 5 základních zdrojů energie. Není to láska, není to práce, není to zůstávat ve svém středu, není to spánek. Je to jako první je slunce, jako první je světlo. Pro člověka jako základní zdroj energie je světlo. Není to jídlo na prvním místě. Na druhém místě je jídlo, lokální živý potraviny. Na třetím místě až je voda. Voda kvalitní, která propláchne všechno to, co tam není potřeba. Na čtvrtém místě je magnetismus planety Země. To znamená ten systém slunce, tělo, jídlo, voda a Země. Tohleto, tenhle ten základ, to je prostě to, co nás tlačí do ordinací lékařů, to je to, co nás tlačí k Zemi emočně, to, co nám vytváří parazity v těle, to, co nám blokuje rozvoj myšlení. A to pátý, ty brďo, co to bylo, to pátý? To pátý byl chlad. To pátý byl dramaticky úplně překvapivě chlad, protože chlad, který je opakem zánětu v těle, vlastně stabilizuje tu naši tělesnou schránku. Chci tím říct, že já pořád přemýšlím nad tím, proč jako tady tyhle ty útoky jsou, když v podstatě ten vztah je přes obrazovku. Jo? Jako s tebou mám vztah teďko přes obrazovku, my jsme se fyzicky viděli párkrát. Samozřejmě, že si napíšeme nějakou zprávu praktického, technického rázu, pozdravíme se, nevím, něco, ale úplně stejný vztah mám se spoustou dalších, se kterýma jsem vysílala. A spoustu dalších těchto lidí zůstává stranou a kvůli nim mě nebombardují a kvůli tady tomu, jo, jestli založil někde nějakou sektu nebo jestli něco někde dělá, to já nemůžu vědět. Stejně jako já nevím, když vypneš tohle vysílání, co děláš ty, ani nevím, kde bydlíš, kolik máš aut, kolik máš žen, kolik máš dětí, kolik máš peněz, jo, kolik ostrovů vlastníš, to prostě nevím.
a já se potom nepídím, pokud mi to ten člověk sám nepřijde říct a neřekne, hele Andreo, já ti chci říct, že mám obrovský majetek a chci ti z něj polovinu dát, tak já mu řeknu děkuju, ale nechci. Protože mě majetky za prvý nezajímají a za druhý moc mu to přeju, jako ať každý dělá, co umí. Ale přemýšlím nad tím, proč takhle intenzivně vlastně jdou po mně. Jo? A proč nejdou třeba po tom, že má spoustu spolupracovníků, který se kolem něj motají, který s ním vlastně tráví ty dva poslední roky. Já to nevím, kdo s ním vlastně tráví, já nevím, kde žije, já nevím, jak se vlastně jmenuje, jo? Nevím prostě a vůbec potom nebudu pátrat, protože ty informace, které on sdělil, jsou pro mě tak zásadní. Já jsem teda fakt jako hodně sledovala to k jeho myšlenek, protože tím, že mám načteno, nastudováno a vím o těch věcech z těch tajných vojenských programů, o kterých jsem ani nemluvila, tak on to tam vyloženě říkal. On mi potvrzoval spoustu věcí a lidi ani to nepostřehli, ale měl obrovský vliv na změnu myšlení a na změnu vnímání samo sebe u velikého množství lidí. A celkově to nastavení zpráv z galaxie a celkově těch posluchačů, co tam máme, je úplně jiný než na všech možných platformách. Ty lidi, kteří se mnou teďka vlastně procházejí tu tříletou dobu toho vývoje vědomí, tak oni vyloženě postupujou, já jim vlastně jenom odhaluju tu svoji cestu, to svoje myšlení, co já zkoumám za informace, co s nima dělám, jakým způsobem mám pády a různý, jako řeším situace jako každý jiný. A oni tak nějak si s tím korigujou ty svoje životy. A myslím si, že tohle seskupenství, tohle uskupení, já nevím, 36 tisíc odběratelů, ale oni ty videa mají obrovskou sledovanost. Ono to má velikánský dopad na celkový nastavení a na vědomí lidí. Jo. A dělá tam veliký posun v tom vědomí. A já si myslím, že tohle je ten problém. Že to, co se tam děje, všechny tady ve hmotě, tady tyhle, jakože ty dehonestace a tak, to je pro úplně jinou vrstvu lidí, než pro posluchače zpráv z galaxie, protože tohle pod rozlišovací schopnost běžného člověka. Tam se pohybujeme na úrovni žáků třetí třídy, jo, nebo já nevím, je to takový hodně až úsměvný. Ale nevím, jestli to má nějaký reálný základ u něho. A vůbec nerozumím tomu, že by to mělo mít nějaký jiný racionální základ v dehonestaci jako té mojí osoby. Jiný, než odradit ty lidi, aby nepracovali nebo nesledovali tady tenhle ten vývoj toho vědomí, který na zprávách z galaxie v podstatě se odehrává. My tam nemáme hejtry, my tam nemáme lidi, kteří by některá krušili. Tam jsou fakt lidi, kteří vnímají tu urgentnost té situace, kteří vyslyšeli to volání té svojí mise a nacházejí to svoje místo v tom celém dění tady toho přeskládávání vědomí lidstva a sehrávají tam hlavní úlohy. Přesně jak si řekl na začátku, že kdyby kdokoliv z těch posluchačů vystoupil na jakýmkoliv setkání, a já ty setkání vlastně takhle koncipuju, že ty posluchači vlastně tvořejí program a přednášky těch setkání, protože to jsou tak kvalitní lidi s tak neskutečně zajímavými příběhy, s tak dramatickými příběhy, ale s tak nádherným happy endem, že jsou v tom tvaru a v tom stavu, ve kterém jsou teď a jsou tam díky tomu všemu, těm všem hrůzám, kterýma prošli. A je to jako s tím lidstvem. To lidstvo si taky prošlo obrovskýma hrůzama a teď si je v nějakém stavu a teď se zvedá z toho prachu a teďko najednou zjišťuje, že tu moc má ve svých vlastních rukou, ve svém vlastním srdci. A tohle si myslím, že je ten největší problém, že oni jdou tady po tomhletom. Vůbec si nedovedu představit jako v realitě, co by jim přesně mělo vadit. Kdyby viděli, v čem já bydlím, jak já žiju, prostě já jsem úplně nezajímavý člověk. Jo? A přesto jsem celebrita, protože je o mě založená celá facebooková skupina, existuje o mě spoustu videí, spoustu informací tajných. Je to něco jako blesk, když se vyživuje
na tom, co před 50 lety řekl pan Brodský paní Brejchový a jak před 50 lety tamhle někde měli nějaký spor na Žižkově před nějakou masnou a upadla mu peněženka nebo něco takového. Jo. Prostě takováhle situace před x lety, když se přihodila a oni z toho neustále žijou a vytvářejí z toho neustále jako prodejnost tady toho blesku. Jo. Tak tady to mi přijde hodně podobný. Ale jako jestli se to zakládá na realitě, já o tady té osobě nic nevím. Jo. Já fakt nevím, co, jestli je to pravda, nebo není to pravda. A zase, ono je to zase něco pro někoho. Někdo projektuje nějakou svoji zlost, nebo je zaplacený samozřejmě, tak jako, co si budem, jo. Tajné služby MK Ultra, ty takhle fungujou. Prostě dehonestovat každýho, kdo dříve, když někdo na UFO konferenci jo, vystoupil a přinesl důkazy o základně v Dolsi, tak nejenom, že ho dehonestovali, oni ho zabili, oni ho zavřeli do blázince nebo mu způsobili nějaký srdeční infarkt nebo něco. Prostě to se dělo, jo. Teďka zaplať Bůh už tady ty lidi, co přináší informace. Ne všichni, jo, tak může se to stát. Jo. Tak kdyby náhodou, tak sebevraždu jsem spáchat nechtěla. Jo. Já jsem v dobrém naladění i zdravotním stavu, takže kdyby náhodou, tak víte, odkud vítr vane. Ale děje se to. No. Prostě tady ty tajné služby a tyhle entity pořád ještě jako finanční prostředky mají, takže můžou zaplatit různý takový, který vytvářejí. Ale já myslím, že se to hodně zakládá vlastně jako na tom buď, že lidi si spojují často s tím moderátorem nebo s tím, kdo ty rozhovory vede nebo je pořádá nebo takhle, že ten host musí být ve 100% jako s jeho nastavením. To znamená, když si ho tam pozvu, musí se mi to líbit a schvaluju všechno, co ten člověk říká. Což je jeden z základních omylů, vím to sám, protože jsem vlastně v podobné situaci. A já jsem tohle zažil nejenom třeba i s tebou, ale i s jinýma hostama. Jo? Že tím, že jsem si ho pozval, tak jsem se odkopal, jo? Že vlastně tohle podporu a takhle. Je to takový jako trošku komplikovaný, no ta situace není úplně jako jednoduchá. Teďka vlastně. Budeš v té stejné kategorii, jako bacha na to. To už jsem díl, já nevím, jestli to bylo kvůli Auroranovi nebo kvůli jiným informacím, ale už ze počátku, když jsme spolu začali vysílat, tak vlastně pro některé, jak mi dopsali, to byla ta, jako ta konečná, jo? Že tady jsem se jako odhalil, nebo co já vím. Taky o mě pak vyšel nějaký článek, že jo, který byl právě s touhle spojitostí a podobné věci. Bylo hodně zajímavý o sobě číst věci, které jako fakt nedávali hlavu ani patu. Jo. Ale někdo jim věří. Jo. Říkám, to je zajímavý člověče tohle. Takže to je asi jedna věc. A nebo druhá, že to může často cílit na, řekněme, jako nekompetentnost toho člověka. Jo, že třeba nemáš nebo nemáme dostatečnou tu intuici, jo? Že tam nerozlišíme, že to jsou buď bláboli, nebo že tam je zatím kalkul nějaký, nebo nějaká vypočítavost, nebo tyhle věci. Jo? A tím vlastně to snižuje toho člověka a oni pak mají, nebo cítí právo vlastně na něj útočit, protože oni jsou ty, co mají tu pravdu. Jo? A zase to je paradoxně, asi se tím možná někdo snaží pomoct, jo? Vysvětlit ty věci, že jsou třeba jinak nebo tohle. Je to zvláštní, do mě přijdou jako dva takový jako základní jako mechanismy, kterým vlastně rozumím, jo? Proč někdo třeba na někoho útočí z nějakého konkrétního jako důvodu, co se týká třeba nějakých hostů nebo tak. Jo? Přitom na jednu stranu mi to přijde totální nesmysl, ano, i já mám nějaké hranice, kdy vím, koho bych si prostě do vysílání nepozval, protože s ním mám prostě osobní zkušenost, za mě vím, že to je prostě levák, jo? Ale jakože fakt pár extránc nebo takhle. Na druhou stranu zase buďme trošku takový jako důvěřiví i v rámci jako zodpovědnosti ostatních lidí, že snad taky jako mají schopnost nějakého rozlišování. Jo? Takže máš i druhý extrém, kdy možná naopak dává i smysl si pozvat někoho, dejme tomu, i který je třeba pro někoho extrémní. To chci protože, říct. Protože toho s tím přijdou ty jeho ovečky, jo? A ty je můžeš přivést na nějaký zajímavý obsah třeba, nebo jim něco zajímavého sdělit a můžeš je v úvozovkách tím jako vysvobodit, jo? Protože oni taky uslyšejí jiný typ informací, než jenom od svého svatého guru a podobně. Takže vlastně mezi těma dvouma extrémama se vlastně jakoby pohybujem, nebo já třeba v tajtom, kdy vím, že jako dát šanci i tomuhle člověku a navíc ten rozhovor tam, kam já v úzovkách potřebuji k něčemu kreativnímu nebo k něčemu, co věřím, že těm lidem opravdu pomůže, může být i způsob, jak jim vlastně pomoct a nebo je z této situace zachránit. Jo? Protože a stejně to musí být v úzovkách jako nenápadný. Jo? Protože když někam vlítneš do nějaký sekty s tím, že jejich guru je blázen, tak si myslím, že končíš jako relativně rychle. To taky známe, že jo? Buďme konkrétní. Dřív si myslím, že tenhle prim mýval ten Petr Chobot. Jo, který byl takový, že vždycky jednou za čas na něj něco vlítlo a ten má buď lidi, kteří ho čistě nenávidějí, anebo lidi, kteří ho bezbřeze obdivujou.
Jo, málo kdy má něco jako mezi takový, jako že jim je vlastně ten člověk jedno. A jako by možná už Petr netáhl, tak se vytáhla prostě, vytáhl se zase někdo jiný, jo, kdo má nějaký podobný skandály nebo něco, co na něj jako by jde vytáhnout. Ono za prvý to nemluví o té dehonestované osobě, ale vlastně oni vyprávějí svůj příběh. Oni tam zrcadlej to, co v nich je, protože jinak by to neříkali, že jo. Pokud by to tam v nich nebylo, tak vůbec je to nikterak neosloví a jdou od toho. Takže buď je ten člověk zaplacený, anebo prostě vyloženě, pokud to dělá teda z vlastní vůle a dělá za sebe blba z vlastní vůle, takhle před všema ostatníma dělá dehonestující videa nebo dehonestující nějaký věci, tak to mluví o něm, jako to je jeho svět. On vlastně vypráví o svém světě, jak on vnímá realitu, která je někde úplně jinde a osloví zase lidi, kteří to mají stejně. Jo. To je za prvé. A za druhé, já mám takovou, oni o mě říkají, že jsem naivní blbka. Jo. Protože dávám prostor spoustě lidem. Jenomže ono nemůžeš, nebo já to mám tak, že nefiltruju, řekněme, zlo nebo negativní, pro mě negativní věci hned z kraje. Já je nechám, ať se ukážou. A oni, když mají, většina lidí to tak má, že když má to bezpečné prostředí u naivní blbky, tak si říkají, no ona to nepochopí, ona prostě, můžu to na ní zkusit různě a ona vůbec nebude vědět, co, která by je. Takže on se ten člověk slíkne, on je v bezpečném prostředí a ukáže, co v něm skutečně je. A teďko ty si ho můžeš krásně prohlídnout. Ale já nedávám lidem jako hele, tenhle je blbec, tenhle ten je skvělej. Ne, vy si to tady rozhodněte sami. Tady jsem vám ho rozbalila, tady si ho prohlídněte ze všech stran, on se tady ukazuje a vaše volba, vaše rozhodnutí je, jestli s ním uzavřete nějakou smlouvu, jestli se s ním budete dál bavit, nebo jestli vás to vůbec nebaví. Ježišmarja, tady je takových možností. Můžete jít třeba ven na procházku, nemusíte vůbec sledovat. Proč já jsem pro vás tak důležitá? Proč musíte zrovna mě sledovat? Proč musíte mě poslouchat? Já jsem nikdo, já jsem jedna z 8 miliard tady zajímavých bytostí na celé planetě a možná úplně ta nejméně zajímavá ze všech. Takže jako tohle to je všechno odraz života někoho druhého z nás. A pokud někdo skutečně páchá trestné činy, tak od toho tady máme orgány v trestním řízení. Činné orgány v trestním řízení. No, a lze tohleto řešit úplně normálně legální cestou. Jako proč by to neměli řešit ty, který si platíme? Pokud je to takhle závažný a takhle drastický a devastující. A pokud ne, tak je tam něco úplně jiného. Takže? Ono tohle je zvláštní, protože já si pamatuju, že my jsme třeba ještě na příznacích předtím měli sérii videí vlastně Není šaman jako šaman, kde jsme otevřeně hovořili opravdu o tom i jako se svědkama, přímýma účastníkama těch událostí, kdy opravdu nějaký léčitelé sexuálně zneužívali ženy a tak dále a tak dále a tak dále. Takže na jednu stranu si myslím, že pokud to je pravda, tak je důležitý o tom mluvit, ale je zvláštní, v jak skromném případě až tohle dojde vlastně jakoby k tomu rozuzlení v tom, že je ten člověk vysloveně jako potrestaný. Jo, že někdy to je opravdu založeno jenom na kecech, pak známe samozřejmě případy, ať už to je nejenom z alternativy, že jo, teď ten cynický, že jo, to jsem na to docela zvědavej, jak dopadne, případně i nějaký Guru Jára je asi taky docela známý vlastně tady. Ale jako cynický lidem, je mrtvej, ne? Vždyť on zemřel ten člověk, nebo ne? Nebo ne, je naživu? On se pokusil o sebe vraždu, aby ho asi podle mě kvůli, no to je jedno, to už není důležitý. Aha. Ale jo, nevím. Jo. To jsou věci, které já nevím a vůbec se o to nebudu zajímat, protože to není můj, to není moje práce, jako to je zkoumat a někam jezdit a někoho vyslýchat. Prostě všechno, co jsme si řekli, je zdokumentováno na videích. To je celý. Víc není. Já si myslím, že když už to se o tom takhle jako vyhovoří a že se to kouká, že když je takhle hodně rozmíchaný a když máš potom hodně těch informací jakoby pohromadě, ale říkám, od toho jsou tady samozřejmě jakoby jiný, aby tohle rozlišili v rámci právě policie a podobně. Nevím, do jaký míry je to vážný, smysluplný se spolíhat na justici určitě. Jako taky to prej řeší, takže se asi ukáže, možná snad, věřme. Uvidíme. Tak jo,
Tohle bylo asi všechno, co jsem dneska chtěl probrat. Žádný nějaký dotaz, který by tady byl, co by mě zaujal, jsem tady nenašel během dnešního vysílání, jak tak koukám. Máš ty ještě něco, co jsi chtěla třeba dneska zmínit, nebo o čem jsi chtěla hovořit a nepřišli na to slova? Nevím, hodně se teď budeme soustředit na setkávání s lidma. Máme naplánováno někde v okolí Uherského Hradiště Slovácko v dubnu a Třinec v květnu. Mezitím budeme tvořit takovou, řekněme, intenzivní práci s, a to právě nechci říkat do éteru, protože tady tyhle ty temné entity pořád vymýšlejí, jak by to zpřekazili. Je spoustu možností, jakýma si můžeme odpomoc od těch polarit, který nás úplně neobohacujou. A ta práce s tou energií a s tím světlem a s těmi všemi záležitostmi v tom nehmotném světě je mnohonásobně účinnější než v tom hmotném. Jo. Ono to v tom hmotném vlastně se propíše už jenom malinkatá část té intenzity, která je v tom éteru. A je hezký zkoumat ty možnosti nás, lidí, jak osvobodit v podstatě jednak naši mysl, ale i ty naše životy a jak vytvářet ty smysluplné vazby a smysluplné komunity nebo společenství lidí na úplně jiných principech, než o kterých jsme teď tady hovořili, protože skutečně není věc, ve které bych se orientovala, já fakt nevím. To je stejný, jako že nevím, že umřel Rothschild, takže Američané přistáli na měsíci. Jsou věci prostě... Ale Guru Jaru si znala snad, ne? Jako jo, no tak vysílali jsme spolu. Ne, Guru Jara neznám, jako to vůbec nevím, co to je za pojem, jako tohle. Neznáš, jo, ty vrdy, to ne, jsi ale pod hodně velkým balvanem, člověče. Řekni mi, to, co to je. No to byl Fred, co odháčkovával, ani termín odháčkovávání ti nic jako neříká. Ne, já vůbec nevím. Fakt ne, jo. Co no, to byl takový, dejme tomu známý léčitel, který se trošku jako zvrhnul v to, že opravdu jako spal s ženama a vydával to za léčení a odháčkovávání od negativních energií a bývalých partnerů a takhle. A řešil to skrz svůj penis. Ale údajně spoustě ženám pomohl. Spoustě ženám taky zničil život. A dokonce... Ale proč tam ty ženy chodily teda za ním? Dokonce byl stíhaný, on založil jako vysloveně sektu, oni ho dlouho drželi vlastně finančně za vodou nebo při životě, i ač byl zahraničí. A myslím, že zrovna nedávno ho přivezli do České republiky. Jako to je fyzická osoba, to je jako normální člověk, jo? Aha. Jo, a jmenoval se Jara právě, proto já mám takovou jako tak trošku nevýhodu. Aha, tak proto Guru Jara. Aha. No, to je spojitost s tím taková. Jo, takhle. No tak vidíte, tak ještě jsem se obohatila. No, ono na to bylo docela zajímavý, docela hezky natočený seriál i na Nově, nebo na Voju, víš, přímo jakoby o Jarovi, hrál ho tam Kotek, myslím. Guru Jara. Aha. Guru Jaru. Guru Jara. No vidíš to. No, ale no, ty, tak ty víš, věci... to se šustne kde v galaxii a nevíš, prosím tě, co tady máme za kopečkama za mistry v minulosti. A nebo pořád. Vám říkám, že jsem pod kamenem. Ne, tak samozřejmě i tu kapacitu, jakoby, i to zaměření, že jo, má každý nějakým způsobem omezený, nemůžeme všichni vědět vše. A proto to je třeba i zajímavý, jo. Proto si myslím, že třeba i ty naše pořady jsou tolik oblíbený, protože ty máš široký informace prostě v tématech, které mě nepřijdou důležitý, jak se o ně tolik jako nezajímám a můžeme si tím vlastně jako doplňovat. A já to mám třeba zase z jiného úhlu pohledu, co třeba tobě nepřipadá tak důležitý, jako je Guru Jara třeba. Víš co, to jsou takový divadla ve hmotě a to většinou se dotýká lidí, kteří si tím mají projít. Jo. To je stejný, jako když máš za manžela, za manželku psychopata. Prostě koho mám žalovat za to, že jsem si tohleto vzala do života? Prostě něco tam asi mělo proběhnout. Asi jsem měla udělat nějaký krok a nemůžu žalovat vůbec nikoho, protože jsem to sama rozhodla, smluvně vlastně jsem souhlasila s tím, že půjdu do vztahu tak, s takovýmhle člověkem a že se nechám třeba nějakou dobu devastovat. No tak Ježišmarja, no tak zabilo mě to, nezabilo, dobrý, ale komu, jako jeho mamince mám jít vymlátit v okna nebo jako, co mám dělat? To jsou věci, které si každý musí projít sám a musí si to v hlavě uspořádat, jestli mu to
stálo za to, nebo jestli mu to obohatilo a proč to vůbec nastalo a co k tomu vlastně přispělo, jako co ve mně mě donutilo udělat takovýhle kroky. No. Mně přišlo docela zajímavá informace, se ke mně dostala nedávno. Můžu říct upřímně, že mě téměř jako pobavila jako na jednu stranu, na druhou stranu. Já nemám úplně rád lež prostě. Jo. Myslím, že opravdu, jako když se věci jedou na rovinu a takhle, tak to je prostě za mě vždycky prospěšnější a jednodušší a tak dále. A dostala jsem informace třeba v rámci výběru právě nějakých hostů, ne u mě nebo u tebe, ale tak jako jinde je těch portálů jako spoustu. Tak někdo třeba preferuje právě to, že si jako fakt vybírá jenom ty správný lidi, jo, podle toho, co je vlastně jakoby vhodné, jo, že oni vlastně jako, no tohle jako my máme, teď jako tohle je dobře, protože já to prostě jakoby poznám, což mě jako zaujalo, protože já znám ty okolnosti, jo, a ty okolnosti jsou třeba zapříčiněné ve skutečnosti tím, že tyhle hosté s nima nechtějí vysílat, protože moc vědějí dobře, co jsou zač, jako. Jo, a oni to obráceně vlastně jako odreferují, takže to je, my jsme se rozhodli s tímhle lidma dále nevysílat, protože už nejsou podle našich představ, co sdílejí a tohle. A ty víš, že to je tak, že jako to tak prostě není. Jo. To mě taky přijde ta naše krásná alternativa v úzovkách v tomhle taky pěkně zkažená kolikrát. Jako, jo. O tom jsem mluvila, umíme, no. Jako, to jsem právě měla šeptat, na mysli. Jako, no, jasně. No. Ono, člověk si má tendenci stále něco nalhávat, jo. Má si tendenci nalhávat, že on už je ten dobrý, že on už je na té správné cestě a povětšinou v těchto těch momentech je to úplně naopak. Povětšinou jsou tam nějaké postranní úmysly a vždycky je potřeba dbát na tu čistotu toho záměru. Čili čistota záměru v tvým a mým případě je to, že za prvé mě to osobně zajímá. Mě zajímá úplně příběh každého člověka. Jo. Já jsem prostě lačná potom po těch příbězích, po těch zkušenostech, po těch informacích o tom, jak se ten člověk vlastně vyvíjel, jakým způsobem se tam dostal a co vlastně po té cestě pozbíral za věci, které já ještě nevím. A za druhé je tam čistota záměru pomoc osvobodit tím pádem skrze ty příběhy těch ostatních lidí. Pomoct inspirovat ty ostatní. Inspirovat, to znamená, že předpokládám, že jsou to své právní bytosti, které jsou schopné nenasávat do sebe všechno jako houba úplně bez ladu a skladu. Ale to, co je nějakým způsobem rozzáří, rozsvítí a posouvá do té frekvence, ve které se chtějí nacházet, tak to je pro ně inspirativní, to je pro ně přínosný. A my bychom se neměli zabývat věcmi a lidmi a událostmi, které nás tahují tam, kam už nechceme. My se máme posouvat tam, kde chceme být, ne tam, kam nechceme. A tohle to je zásadní úkol všech těch, řekněme, skutečných bojovníků, že i za cenu toho, že dostanou přes držku, že jim řeknou, no tak to jsem s váma skončil, jako to jste u mě úplně klesnul, nebo pozor, tady na toho si dej pozor, ten ti může zkazit reputaci. Co to je reputace? Jako, co to je reputace v životě člověka? Jako, potřebuju já patřit do nějaký skupiny? Nepotřebuju, já jsem vždycky individuum. Já se vždycky budu vyvíjet podle toho, jak moje srdce mi řekne, že je to pro mě potřebný a důležitý. A nějaká reputace, to je něco, co někdo projektuje na mě. A já nepotřebuju projekce ničí na mě, ale já potřebuju jako svůj život očistit a nějakým způsobem si uspořádat všechno, to, všechny ty hovna, co jsem si na sebe rozkládala, tak je dát pryč a nebo nějakým způsobem recyklovat. Pohnojit s nima zahrádku a vypěstovat krásný rajčata a papriky. Takže tohle to jsou takový rozdíly mezi tím, kdo co proč dělá. Jestli tam je jako hodně sledovanosti, anebo tak hold nesleduj. Prostě já jenom přináším informace, to je celý. Udělej si s nima, co chceš, anebo to vypni a běž si třeba na fotbal, nebo dělej si, co potřebuješ. Já jsem byl vlastně zděšený, protože jsem se do té alternativy jako dostal a už skrz svobodný vysílač a takhle jsem vlastně začal kdysi dávno vysílat a podobně, tak vlastně člověk najednou začal vidět jako za tu oponu právě těch událostí, jo. Najednou viděl soukromí případně těch hostů nebo i těch vlastně jako nějakých spolků, který vysílají nějaký alternativní informace a podobně. A můžu říct, že kolikrát jsem byl fakt zděšený, jako já z toho byl opravdu jako mentálně, fyzicky prostě úplně v prdeli, jak je tohle jako možný. Jak je možný, že člověk, který
někde něco hlásá, takže to nežije sám. Jako. No, jo, že to no, má jenom jako nějaký ono. Právě jako kalkul, nebo že to má takový obraz jako, a tohle se lidem líbí a mě to vydělává prachy, nebo já díky tomu budu mít, no. Já nevím, no. Pověst, nebo mě budou lidi obdivovat, nebo ne. Jako fakt jsem nebyl schopen to vlastně jako pochopit. A opravdu mi z toho bylo zlé. A dokonce jednu chvíli, a do dneška to tak jako cítím takovou pachuť toho, že mám pocit, že v některých těch případech ta alternativa je stokrát horší než nějaký mainstream. Tak. Jo, protože manipulují přímo s těma dušema. Jako. Toho. A to si říkám, ty vole, to je, ale jako to jsou ty lidi, jsou buď totálně blbí, protože sice něco žvaní, ale sami tomu vlastně nevěří, ale neuvědomují si, že ono to tak fakt funguje. Že jako jednou na ně jako dojde, jako, nebo já nerozumím tomu vůbec. Jo. Člověk, který ty zkušenosti má, nebo dejme tomu ví, tak by ani nemohl v podstatě něco takového dělat, protože za prvý ví, že si škodí jenom sám sobě, a za druhý, ty vole, jako ty kurňa, tak jako morálně jsme jako kde? Nic, to je úplně nejhlubší dno. Nejhlubší dno, který vůbec může být. Ve skutečnosti my velice často vysíláme pro lidi, kteří jsou v nějakých těžkých životních situacích a podobně. A těmhle lidem ještě jako přilejvat jako nějakou manipulací nebo je zneužívat, to je majk zblítí, jako. To je. Hele, já myslím, že stačilo dneska. Úplně no ne, já bych to zrovna rozebrala ještě víc. Hele, jo, víš to, ono je dobrý si to uvědomit, jo, že ta alternativa, já nevím, co to je, jo, třeba tím, že já do toho nepatřím a ani nepatřím do EZO, jo, nebo já nepatřím nikam. Já jsem sama jedna osoba, nejsem v žádném komplotu s žádnou jinou osobou, nejsem v žádným jako závazku s kýmkoliv, jakkoliv, neplatí mě žádná korporace, ačkoliv teda všude možně jako Vladimír Vladimirovič, jo, ten mě financuje, jako to říkají taky. Prostě snažej se jakkoliv odradit ty lidi, aby se na mě nekoukali, že jsem prostě totální žumpa. Ale klidně, prostě ať si to říkají, to je krásný. Já, pro mě to je vlastně ohodnocení toho, že se vymykám tady těmhle těm pravidlům, o kterých si teďka mluvil. Jsem jinde. Prostě nejsem nikomu zavázaná a můžu si dělat, co chci, kdy chci, jak chci. Jediný, co je tohleto, ten stvořitel nade mnou a moje vnitřní morální nastavení, který já vím stoprocentně, že na lidi, kteří se pohybují v tomhle světě a mají už určitou úroveň vědomí, tak ty nároky na takového člověka jsou tisíckrát vyšší z toho horního světa, ne tady z tohohle toho. Tenhle ten svět, ten mě vůbec nezajímá, ale od těch světelných bytostí jsou mnohonásobně vyšší na nás nároky. Jakmile jenom myšlenkou pomyslíš, že by tě třeba, že by cokoliv, jako jo, nějaká výhoda nebo něco, okamžitě, tam je nějaký protitah, jo. Ono to povětšinou je tak, že na těch nižších úrovních vědomích ty jako výchovní šťouchance jsou sice drsnější, ale po až větší množství takových, řekněme, pochybení nebo nerovnováhy s tím vesmírným souladem, s tou harmonií nebo s tím základním nastavením tohoto prostoru. Ale u těch vyšších úrovní vědomí, tam to kmitá mnohonásobně rychleji a ty nároky jsou fakt velmi intenzivní a velmi přísný. Takže ty výchovní šťouchance u těch alternativců pak přicházejí právě tím, že najednou ztratí sledovanost. Jo. Pro ně je to největší trest. Jako, jo. A je mi to líto, ale je to přesně, že už tam není to srdce, že tam není to nastavení vyloženě práce pro lidi, protože tahle platforma nebo tyhle alternativní věci měly být ve prospěch lidí, osvobodit mysl lidí, nebo minimálně ty to takhle máš nastavený, já taky. Abychom pomohli těm lidem ukázat různé varianty cest, které můžou vést k tomu, že se osvobodí, že můžou mít lepší život. Když už jsem to pochopila já, blondýna, proč by to nepochopil nějaký tamhle vzdělaný inženýr nebo někdo velice sofistikovaný. Takže v tenhle ten moment si myslím, že ta čistota toho záměru, pokud tam stále je a pokud je tam vyloženě ten, ta vůle, ta mise vlastně těm lidem umožnit
prozřít nebo vidět informace, ke kterým se předtím nedostali, a já vlastně přináším ty informace z toho anglicky mluvícího světa, protože tady to obyvatelstvo úplně není nastavené na tu angličtinu a v dávných dobách se prostě neučili a nedovedou si to poslechnout, teď už jsou teda překladače, já nevím co. Ale zase já tam vkládám ty svoje moudra a ty svoje zkušenosti. Oni mají rádi, když slyšejí ten můj krkolomný život, takže je to docela potěší. A já si připadám občas jako krizový manažer, teď když to tak vidím, na té obci taky 13 let jsem přišla, hořelo to všechno, takže uhasit oheň, vyčistit popel, postavit to všechno znova. A teďko znova, jo, když jsem vlastně začala v tomhletom, v téhle oblasti zase krizový manažer, úplně nadšení, jako vrhla jsem se do toho naivně úplně po hlavě a teď už vlastně třeba to nebude jednoho dne potřeba, tak zase půjdu dělat, já se těším, až to nebude potřeba, že budu zase moc normálně tvořit, malovat obrazy, šít si patchworkový deky a chodit s jezevčíkama, pěstovat, tvořit zahrady krásný. Tohle to se těším, ale zatím prostě nemůžu, protože ještě nenastal asi ten správný čas. Takže já jsem moc ráda za posluchače, kteří rozumí tomu záměru, že ten záměr z mýho pohledu je skutečně ta naivní potřeba nebo snaha pomoct těm ostatním na mým příkladu ukázat, že to jde, že prostě nějakým způsobem se jde osvobodit, odstřihnout od všech těch vazeb, který vás tahujou dolů, a že jde začít fungovat sám za sebe. A teďko čistím třeba svoje tělo, já mám za sebou první odčervení Vermoxem, jo, teďko jsem si dala antibiotika, protože už jsem se nechtěla zmítat v těch hrůzách, v tom černém kašli, nebo co mě to přepadlo, a my vlastně společně s těma posluchačema procházíme tady tu cestu a proto oni na to tak reagují, protože vidějí, že tam není žádný záměr. Já se tam vlastně slíkám před nima do naha a ukazuju jim, jak to může fungovat, když teda ten člověk pochopí ten systém, to schéma, který tě různě vtahuje do těch osidel. No a takhle to je. A potom o mě dělají krásný videa. Paráda. Tak jo, já ti moc děkuju za další společné zajímavé vysílání. Jsem moc rád, že jsme se dotkli toho tématu, protože s tím, co jsem měl za otázky, to jsem se lek, jakože to o spokojeném životu nebude, ale bylo tady spoustu zajímavých praktických rad, jak si ten život opravdu jako zlepšit, minimálně v těch postojích právě třeba k těm tématům. To si myslím, že bylo super. Jestli chceš teda diváky ještě někam pozvat, já jsem si všiml, že máš právě nějaký setkání nebo takhle, jestli chceš ještě připomenout. Teď jsem připomněl sám sobě, že tady byl dotaz hned z počátku od Jindry, jestli budeš případně někdy zase v Pardubicích, tak jestli máš nějaký akce, kam bys chtěla pozvat, nějaký zajímavý třeba vysílání u tebe, tak máš možnost buď tak. Ale ty Pardubice, ty byly v jednání, ale tam není skupinka, která by to zorganizovala, takže to zatím necháme, až se uspořádá tam nějaká skupinka, protože my ty setkání Přátel zpráv z galaxie děláme tak, že my máme tím, že se ti posluchači vlastně združili a mají tady ten společný zájem toho hledání a toho probouzení, toho tvoření toho nového světa, tak oni se potkávají i v těch různých místech a zakládají ty různý odnože Přátel zpráv z galaxie, potkávají se, chodí na procházky do kaváren, dělají různý projektíčky a propojujou se. A vždycky taková skupinka zorganizuje setkání a já jsem vždycky ráda, když pozvou tam jako hosty ty místní lidi, kteří tam, já nevím, třeba mají obchod s krystaly, dělají nějaké festivaly, nebo jsou to alternativní nějaký lékaři nebo léčitelé, cokoliv, prostě tvůrčí lidi, kteří pěstujou, tvořejí, stavějí domy, dělají cokoliv, tak aby se tam prezentovali jednak všem ostatním, aby v tom okolí, v tom daném místě, my cestujeme po celé republice, aby se o nich dozvěděli a zase se vytvořila další mocnější společnost lidí v tom daném regionu. A já tam přicházím v podstatě jenom jako host, jako jsem byla teďka na tom Dlabačově, v podstatě taková maminka všech, která tam přijde a jenom se šťastně podívá, jak to hezky funguje a zase odjede. Takže mě tam jenom zvou, já v tom nejsem pro všechny tvůrce videí dehonestačního charakteru, nikde nejsem finančně angažovaná,
dokonce za to nedostávám ani žádný plat, jsem tam zadarmo, jsem tam ve volném čase, jsem tam ráda s těma lidma, v podstatě za jídlo a za to, že tam třeba přespíme, tak mi tam zorganizujou nějaký nocleh, abych tam mohla teda i s tou Peškovou, s tím jezevčíkem zůstat, protože to je třeba daleko. A mám Toníka s Káťou, který zajišťují potom vysílání, zajišťují vůbec to všechno organizační kolem. A jsem ráda, když se takovýhle lidičky dají dohromady a takový setkání zorganizují. Já ráda přijedu kamkoliv a jsem šťastná, když to vlastně kvete v tom daném území. Někde se to ještě nepodařilo zorganizovat, protože hold tam ty lidi nejsou. Stejně tak třeba jako Poslové budoucnosti taky nemají úplně všude funkční ty buňky. A je to vyloženě o tom, že někdo chce něco pro někoho udělat. Jenomže když potom, nedivím se tomu, člověk vidí, jak se třeba jiný chovají, tak třeba i tu chuť ztratí, jo, pro někoho něco udělat, protože tam je povětšinou spoustu řečí okolo, skutek utek a jenom kritika. Ale tady v tomhletom naladění nebo v téhle frekvenční vrstvě lidí už se to stává velice zřídka. A tak jsem ráda, že můžu na taková setkávání lidí přijet a můžu je třeba obohatit tím novým, co jsem třeba vyzkoumala, nebo jim říct věci, které třeba úplně do vysílání nemůžu troubit. A jsem za to šťastná, no. Takže máme hodně společného, Jaroslave. Myslím si, že právě tady tím svým nastavením, že nejsme na nikom závislí a že v podstatě jsme takový hledači, zkoumači a tvůrci, tak možná o tobě taky udělají nějaký video, nebuď smutný, že zatím nemáš. Ale já jsem na hit zvyklý, já si z toho taky dělám hovno. Jako. Jo, jde mi to hezky postupně, takže jak si na to člověk tak jako navyká a tohle, ale jako furt to není něco, co bych úplně jako potřeboval, takže díky. Já nevím, jsem toho Aurorana vůbec zodpověděla, jako zodpověděla jsem na otázky, co se oni ptali, jako, co jako chtěli vědět o tom. Za mě vlastně jo, v podstatě. Jo, tam bylo asi jedno z hlavních je, proč u tebe byl, to si vysvětovala, jestli s ním nějak spolupracuješ nadále. To taky myslím, že tam byla jako žádost nebo otázky typu, proč teda ty videa nesmažeš, když se ukazuje, co je zač. Ale to, jestli se ukazuje, co je zač, jestli je pravdivý výběr, že se teprve ukáže, pak by se o tom asi dalo hovořit. Ale asi ti tam proklínali za to, že tohle je ten typ, kterým ty vlastně se zavazuješ k té spolupráci a s tím, že to vlastně jako schvaluješ v podstatě, pokud tam něco takového zanecháváš, jo? Což je teda, bych řekl, jako poměrně zvláštní situace, kdy někdo, kdo ještě nebyl usvědčený třeba z ničeho, jenom se dohaduje nebo takhle, tak to, že ty si s ním někdy udělala rozhovor, to je, jako ty lidi se taky mění, že jo, to jako, co já vím, co mi udělá host, já nevím, ty za 5 let, kterýho jsem tady třeba před 3 rokama měl, třeba nedej bože, někdo někomu ublíží tady, jo, a lidi jako mě budou kamenovat za to, že jsem mu dával někde jako na internetu prostor, no tak jako tehdy jsem to třeba neviděl, jakože hovado, nebo co já vím, jako jo, těch možností je mnoho samozřejmě, jo. No, my jsme vlastně mluvili o Anunakách, my jsme mluvili o lidských rodech, my jsme mluvili o těch dějinách, o archách, o takových záležitostech jako kosmických. Jak tam začaly cpát nějaký ty jako občanský průkazy a vystupování ze systému, to už je vrstva, do které já nevidím, jako já se tady tím nechci vůbec zabývat, takže v ten moment se to úplně rozpadlo a to bylo, jak říkám, říjen 2022, no a pak jsme udělali ještě pár těch lidských rodů, on tam vždycky přinesl informace od, jak se jmenuje ten lidský rod, jak, kde vzniknul, jak funguje, to prostě byly jako Elena, no, prostě takový věci, no. Zajímavý. Mně to přišlo zajímavý, protože spoustu věcí mi potvrdil co jsem dávno vyzkoumala. A hlavně to, jak ty Anunaky tady omotali tu zemi tady těma pavučinama a vlastně nás zotročili do toho tvaru, ve kterém jsme teď, když jsme odevzdali veškerou moc lékařům, právníkům, školám, já nevím, všemu a stojíme svázaný v kozelci a říkáme si, ale teď my nic nemůžeme, ať už to ta vláda jde pryč a přitom stačí jenom si rozvázat ty pouta a začít dělat. Takže tohleto on mi vlastně osvětlil a zapadlo mi to hodně ty kolečka do sebe. No a byl to jeden stupeň z toho prozření, jak to tady na tom světě funguje. Takže jediné, co jsme řešili, byly tyhle kosmické záležitosti, co si pamatuju.
Já vlastně osobní zkušenost s Aurelianem nemám. Jednu dobu mě i napadlo, že bych ho třeba na rozhovor pozval, právě bych se ho přímo na tyhle věci zeptal, což bývá většinou to nejlepší, když jako nevíš, tak se s tím člověkem setkej a zeptej se ho na to. Že? No zeptej se ho, tak si ho pozvi, jako jestli třeba lže nebo ne. Jediný, jako já vím, že jsem koukal na nějakého videa, který jsem jako jenom proklikal a prostě to nebylo pro mě, jo. Tohle člověk nebo informace, který mě třeba jako nezajímaly, takže já jsem neměl nutkání to poslouchat, je to člověk, který já bych k němu jako na pomoc nešel, nebo prostě mě to nezajímá, jako to, co on říká, no, necítil jsem, no. Že to je můj šálek kávy, takže jsem se o to víc nezajímal a to už není osobní zkušenost, ale na semináři jsem měl jednou paní, která byla přítom na nějakého jeho léčení a zmiňovala, že tam měl nějaký asistenty při nějaký akci a že jim bylo doporučováno těm ženám, ať mají volné trička, že se jim bude léčit srdce vlastně, jako tím, že budou přikládat ty asistenti ruce na hrudník u nich, u těch žen, takže na prsa. Což mi teda přišlo jako pro mě za hranou, pro někoho třeba ne. Na druhou stranu, ať se mi to nemusí líbit, byli na to předem upozorněni nějakým způsobem. No, takže jako a souhlasili. Mě někdo říct, bude se tam tohle dělat, tak tam nejedu prostě. Jo. A ona to podstoupila a takže jako jo, svobodná vůle, do jaký míry, ale zase svobodná vůle se dá ovlivnit nějakou právě autoritou, jo, že vlastně ten člověk je tolik autoritářský, že ty se vlastně stydíš mu couvnout nebo říct ne, to už jaký určitý ty manipulace, ale řekl bych, že asi nevím, jestli úplně jako zákonitě vymahatelný by se dalo říct. Jak to chceš změřit, jako do jaký míry je někdo schopen tě ovlivňovat mentálně v podstatě, jo, to je hodně tenký led v tajtom, takže jako za mě tohle bylo jenom potvrzení toho, že já bych na ty akce nejel, ani bych to někomu jako z mýho okolí prostě nedoporučoval a mně se to jakoby může potvrzovat, že jo? Ale to je taky otázka. Jo? Třeba se budu jednou omlouvat prostě lidem, který dneska vnímám takhle, protože ty úhly pohledu se prostě mění. Tak to je jediné, co já osobně vlastně můžu říct. Jo? Ty videa pro mě prostě nebyly. Pro mě to je člověk, který mě jako nezajímá, nebo mě neoslovil a z mýho blízkého okolí, co jsem měl jenom možnost takhle, ale zase je to jedna paní povídala, ale já jsem neměl důvod té paní nevěřit, že nějaký způsoby jeho práce, nebo to, jak on nějakým způsobem úkoluje své zákazníky, své vlastně jako pomocníky, mně osobně přijde prostě jako za hranou, že tohle už by se jako dít prostě nemělo. Já třeba, když jakýmkoliv způsobem pracuji, tak je to naprosto bez fyzického kontaktu, já se prostě nedotýkám těch lidí, jo. Mám za to, že to léčení by mělo být energetické a na ty lidi nemám prostě co šahat, na to, a jdou k masérovi nebo k někomu takovýmu. A nebo na to má potom nějaký certifikát. No, certifikát asi ani ne, ale aby to prostě předem bylo jako jasný, co tam bude jako probíhat. Já prostě na ty lidi nešahám, už jenom proto, že za prvý to není potřeba z mýho úhlu pohledu a za druhý je to prostě tenký let, jo. A když tam budou nějaký ženy a takhle jako jde to i jinak, tak nevím, proč to dělat zrovna jako takhle a už tím, že jako já taky čistím srdce, všechny čakry, jo, ale ne tímhle způsobem prostě jako fyzicky na ty lidi prostě nešahám. Ať je to muž nebo žena, to je mi jedno. Takže tohle je jediné, co já jako mám, tudíž jako mám vlastně jako minimální zkušenosti a samozřejmě, co ti lidi pošlou skrz nějaký e-maily, skrz nějakou jeho minulost pokřivenou, nebo co vyšlo v nějakých článek nebo takhle, to já vlastně jako nevím, jestli to je možný, nebo to pravda není. Možný to je, taky to může být nějaká blbost, no, to se asi ukáže až časem. Ono tohle je výhoda v tom, že jak se ten čas urychluje, tyhle věci se opravdu jako vyjasňují daleko rychleji než dříve. Jo, takový to počkej času, jak dočkej času, jako usakla, jo, se říkalo, tak dřív to fakt trvalo, ale teď to je fakt otázka chvilky, jo, ať už ty lži těch mainstreamů, ať už ty přetvářky tý jako rádoby alternativy tvářící se, že pomáhající, jo, přitom vlastně všechno ve svůj prospěch konající a podobně, a ještě i zneužívající další a podobně, a tak, takže tohle si myslím, že opravdu jako stačí jenom chvilku počkat a ono se to prostě vyjasní, jo, a uvidíme, no. Tak jo, asi dobrý. Tak jo, já ti moc krát děkuju, budu se těšit zase na nějaký další společný setkání případně. Tak se ti daří. Tak já děkuju posluchačům, že to takhle vydrželi, to byla teda palba dneska. Já vůbec nevím, jestli to dávalo smysl, to, co jsem říkala, ale dejme tomu, že to třeba někdo pochopil. Dávalo, neboj, lidi si to chválej, tak my chválíme a děkujeme taky i za diváky a měj se hezky. Ahoj. Takže zdravím všechny a děkuju za pozvání. Ahoj. Tak to tady bylo, věřím, že se vám vysílání líbilo. Pokud byste chtěli, můžete mě podpořit třeba nějakým dobrovolným příspěvkem, já vám za to moc krát děkuji a případně se můžete přihlásit na nějakou akci momentálně
mám aktivních několik. Jeden je seminář Skutečný život celodenní 16.3. v Kolíně v hotelu Terezia. Pokud byste se chtěli na nějakou z mých akcí přihlásit, stačí napsat na e-mail info.seminareveronika@seznam.cz a případně se můžete objednávat i na transformační pobytové setkání se mnou a s Jirkou Ledvinkou od 5. do 9.4. v Kubasově Mlýně. Ještě pár volných místeček posledních máme na transformační dovolenou na Krétě se mnou a s Jirkou od 4. do 11.5. Toto je jediná akce, kam kdybyste chtěli buď odkaz pod videem v popisku, anebo se objednat skrz webové stránky cestovní kanceláře Duhový koník. Tak stejně tak, pokud budete chtít, můžete podpořit tím, že se stanete třeba členy YouTube kanálu Skutečný život, anebo se přidáte k členům na Hero Hero, kde máte všechny vysílání bez reklam. A vždycky každý měsíc vybírám i několikrát někoho, kdo bude mít z členů na Hero Hero nějakou akci zdarma. Tak já vám moc děkuji za vaši podporu, ať se vám daří a brzy u dalšího videa zase na viděnou. Ahoj.